Dobrý večer, dámy a pánové, my vás vítáme u velké ceny. Kde jedeme? Maďarska. Velké ceny Maďarska. Vítáme vás tady společně s Krištěvem Zelenkou a doufáme, že si tento večer užijete. Jinak, nevím, proč jsi tam napsal Akademii USA pomlčka Hungary. Jo, počkej. Jo, jak to tam bývalo normálně napsané? Já jsem... Teď nevím, co jsem Já tam napsal. nevím, nevím. Nevím, co tam napsal, to je jedno. Jenom moment, maličký. To se může povést jenom Tak. tobě. Mělo by se to změnit? Je. Ještě moment. No to je jedno, počkej, já ti tam, když tak. Můžeš nám něco říct o té trati mezi tím, než já to tady doupravuju. Takže, mezi tím, co tady Krištof bude řešit technické problémy, tak se můžeme zaměřit na trať. Jak spoustu lidí říká, je to takový Monako daleko od bariér, Monako bez bariér. Je to strašně úzká trať, není tam úplně jako možnost předjíždět, možná tak do první zatáčky, i když to je taky velmi úzká, ale je tam ta dlouhá DRS rovinka. Ale zbytek té trati je prostě strašně úzký, rychlé esíčka za sebou, taková šikana za šikanou, strašně uzavřené ty apexy i výjezdy. A je tady hlavně důležité poskládat tu kvalifikaci, protože v závodě opravdu pozice vydělat je velmi těžké. Dneska nás čeká 35 kol téhle šílené trati, jelikož žena je celkem krátká. Když se na kola se tady jezdí okolo minuty 15, minuty 16 spíš. Něco tak mezi, uvidíme, jak to bude dneska, možná minuta 15. Kdo ví. V sobotu, když se to jelo v Talentu, tak tam bylo kolo v kvalifikaci 15-4, takže možná uvidíme podobné časy dneska. Mezitím, co já jsem si nedal Spectate. Super. Takže já to ještě jenom Alt F4. Mezi tím co? takže já ti tam pustím mezi tím první záběr. Ne, jestli se mi to vypne. Kdybych to měl otevřený, počkej. Kde je F1, 23? Teď se mi to seklo trošku, nevadí. Menší problémy. Zase jenom, že kříž, ano, jakože zase došel pozdě. Samozřejmě. Napíše mi 45, dojde 52, takže to je taková klasika. Já jsem, no, nejedno. No, radši neříkej, co jsi dělal, ne, asi to nikoho nezajímá. Ale počkej, já ti dám, takže můžu pustit první záznam. Můžeš, no, můžeš. Tady máme vlastně Ne, počkej. první záby, nebo to si vezmeš ty? Ne, ty poznámky jenom ty nečíst z toho prvního kola, jsem nic nenapsal k tomu. Tady prostě jenom start Jo. závodu. Dobře. Tady prostě vidíme start jezdce McLarenu a Jakuba Janovského za ním. To byl myslím Daniel Pršek ten vepředu. Ale nejsem si jistý teďkom. Nemožná, nebo teď si nejsem jistý popravdě, kdo z nich to byl. Ale to je jedno, tohle je jen takové, ať vidíme, jak ten závod začal. Není to úplně To velmi důležité. důležitý záběr, šéfe, děkujeme. Ale teďko přijdu ty zajímavější, teď už jsou poznámky správně. Teď je to už jsem měl ty. Mezitímco Morlock si děkujeme za 50 korun a to je taky krásné svátky. Tak tady máme kolizi mezi Křikánem a teďka jsem mi tam, jo. Tady máme kolizi mezi Křikánem, Zaťkem a Ceplechou. To jsme vlastně viděli na streamu a došlo tam prostě k tomu, že Láďa Křiklán tam sejmul vlastně koho tam sejmul? Do Zaťka tam sejmul a roztočil se o něj a potom tam měl jezdec Alpínu Daniel Dostálek a ten vlastně předním křídlem prostě odstranil přední kolo Láďu Křiklanovi a pro něho teda závod skončil a Ceplecha vlastně dostal dvakrát varování za vytlačení do zaďka a roztočení samotného Křiklana, tak to bylo posouzeno jako racing incident, což si myslím, že je celkem rozumné posouzení, i když já jsem jako minulý závod, nebo přímo v tom závodě, jak jsem řekl, že to je chyba Láďa Křiklana, ale potom, když jsem se na to podíval ještě jednou, tak jsem vlastně došel k závěru, že to je racing incident, to samotné roztočení, protože tam Duro Zaďko vyjel z trati a Láďa Křiklana na to musel reagovat a neměl úplně možnost dělat něco jiného.
Bohužel, ale to bylo to jediné, co jsem říkal na streamu, že co by se dalo trestat, že byl to vytlačení. Tady vidíme kolo číslo 13, kdy tady došlo k incidentu mezi Hillerem a Ceplechou. Tohle byla zajímavá fyzika hry, kdy Hiller prostě odletěl až do Las Vegas. A k tomu asi není co víc říct, Ceplecha dostal jeden trestní bod a 5 sekund za tenhle incident. Můžeme jít dál, tady asi nebylo co k tomu dodat, já jenom se tady nakliknu. Kolo číslo 13, kolo 16. Ano, kolo číslo 16, tady máme vlastně souboj mezi BMM a Rauscherem. Mám pocit, že tady ani nebyl žádný report, nebo byl? Jo, byl. Jo, byl tady report. Ale bylo to posouzené jako racing incident, pokud se nepletu. Jo, bylo, to tam mám je napsáno. Tady prostě došlo ke kontaktu mezi Adamem Bemem a Janem Rauscherem v té rychlé pravé, kde jsme viděli celkem i dost soubojů a dost akce během závodu. Ale tady opravdu racing incident. Adam Bem byl pořád po své láně, Jan Rauscher jel taky pořád po své láně, ale ty monoposty se tam prostě potkali. A myslím si, že tady nikdo asi nemohl očekávat, že se ta kolize stane, takže správné posouzení asi ze strany FIA. A teďkom tady máme poslední incident, co se stal, a pak máme ještě jeden záběr. Takže teď tady máme incidenty, vlastně dva incidenty. A tady to vidíme nádherně ze streamu i z telemetrii, kterou i FIA využila k rozhodování. Kdy tady Daniel Selecta ztratil Tomáš Ceplecha, byl vytlačen na trávu a pak nedobrzdil do následující zatáčky a trefil Ondřeje Matka. Budeme to mít i z lepšího pohledu teďkom. Z pohledu od Ondřeje Matka, i když to není o moc lepší pohled, tady vidíme jenom zezadu, jak tam doletí ten Ceplecha podle mě. Ani to, nejenom ta červená šipka a jak dostala ránu. Kdyby uviděl všechno, víc záznamu se k nám nedostalo. A poslední záběr dneška, to je vlastně nádherný předjíždějící manévr od Daniela Prška, kde se tady dostal vlastně přes dva jezdce ze třetího místa na první. Vlastně Vojtěch Řimnáče předjel na DRSku a pak Alexandra Bobského hodně pěkným manévrem na brzdy. Tady to jsme vlastně na streamu úplně řvali, protože jsme nečekali, že Daniel Pršek dokáže předjet toho Alexandra Bomského. Věděli jsme, že na Vojtěcha Hřivnáče to bude asi jisté předjetí, ale byl celkem daleko od Alexandra Bomského a to, že ho dokázal na ty brzdy předjet, jsme opravdu nečekali a opravdu jeden z nejlepších vlastně předjíždějících manévrů, co jsme viděli v Americe. Jo, mimochodem zařídil se nám restart, takže máme ještě víc času. Jak to restart? No, dejme tomu, že jsem si zvolil pro tenhle závod Red Bull. Aha. Že mi to hra zvolila, jelikož jestli nejsou schopni se napojit na čas. Ježišmarja, takže to je prostě komentátor, tady dělá bordel. Za to můžeš ty, ale, že jsi se napojil pozdě. Ale ty jsi hru zapnul pozdě, je mi to jedno. No, protože ty jsi pršel pozdě, no nevadí. Takže tohle mám všechno rozebrané, ještě nic dalšího tam podle mě zajímavého nebylo. Podíváme se ještě, tady jsou jen streamy. Ještě se podívám, jestli tady nějaký zajímavý záběr. Můžeme si pustit souboj Miroslava Karpíška s Ajíčkem od Tomáše Dědice. To určitě bude zajímavé. Takže já to tady jenom přepnu. Můžeš tam klidně nechat podle mě záběr na hru, já si to aspoň dojím svoji večeři. Takže tady máme záběr od Miroslava Karpička, který bojoval s jezdcem Astonu, který tam nebyl a bylo tam jen jeho Ajíčko. Ale musíme uznat tu snahu, že prostě Ajíčko se snažilo. Tady nakonec až to beklo. Zajímavý souboj. Můžeme jít do studia, nebo můžeme využít speciální kameru, kterou jsem se na dnešek připravil. A to je taková zvaná křížankem. Jo, super. Já ji trpotka ani nevidím. Tady ji můžeš vidět. Já tě miluju, Krištofe. Že jo. Ale ne, pojďme zpátky do studia.
vždycky zapomenu, na čem to mám nabindovaný, doufám, že všechno běží. Ale pojďme zpátky dolů. Máme tady dotaz jinak v chatu mezi tím, co nám tady se řeší na restart lobby, jaký máte názor na Reserve League. Tak myslím si, že vzhledem k tomu, že byl hodně velký zájem o talent a bylo tam třeba 16 náhradníků na jeden závod, tak to dává smysl udělat prostě ještě jednu ligu. Nevím, čemu se tam Krištof pousmívá. No, tady jak se stěžou. Jo, aha, na tebe, protože se děláš kraviny. No jasný, ale můžeš to dopovědět. No, tak jako, já si myslím, že to je rozhodně dobře, přece jenom je to celkem neobvyklý vlastně v Česku mít pro jeden Discord server nebo jednu ligu velkou, mít čtyři jako ligy, Main, Academy, Talent, Reserve, to prostě není úplně obvyklý a vzhledem tomu, že minulý rok jsme měli problém naplnit závody v Talentu, tak je to hodně velký pokrok. Jako opravdu ty poslední závody byl velký nátlak. Od těch pár míst volných, co bylo v Talentu, vždycky tam bylo fakt 12, 15, 16 lidí. Tak jsme se rozhodli, že prostě uděláme další ligu pro právě tyhle jestli, co nemají sedačku. Nejdřív vlastně ono je to pro ty jestli, co jsou rezerva Talentu. Následně potom pro ty, co nejezdí nikde a když pořád bude místo, tak vlastně se to doplní další, jakoby někým, kdo už někde jezdí, ale je rychlostně tak nějak podobně. A vidíme tam i pár zajímavých jmen, třeba jako Andrej Výboh, který vlastně koně zbyl v mainu dva roky zpátky, vyhrál Academy ligu. Tedy a teďkom pojede čtvrtou ligu u nás, ale už nějak dlouho tam vydrží. Asi jenom tak jeden závod a potom se půjde naučit na maturitu. No taky tak nějak bych to řekl. Každopádně už je nový lobby? Jo, můžeš dojenout na Hapatiku. Budeme mít slunečno celý závodní víkend. Jinak, můžete nám dneska... Jsem fakt rád za to zpoždění, že bych hrál Fortnite. Jinak můžete nám napsat samozřejmě třeba, kde je váš favorit pro dnešní závod, komu věříte. Nebo můžete poslat nebo kde je váš oblíbený jezdec, jsem chtěl říct. A donate můžete rozhodně poslat taky. Protože jenom připomínám, že už nám chybí jenom... Mně se to ani nechce říkat, jo. Ale... Chybí nám 116 odběratelů. A... Čeká nás stream v Jiřivce, nebo v bazénku. Jaký na to máš názor, Krištofe? Není ti rozumět. Já teďkom řeším ještě jedno jméno, tak počkej. Je takhle. Nebo já to ještě restartu rychle jednou, nevadí. Ježiši Maria. To jsou dneska trochu menší problémy. Každopádně, abych to zopakoval pro lidi, co tu minule nebo předminule nebo předpředminule nebyli, tak spousta už z vás už ví, že když tenhle YouTube kanál osáhne 1000 odběratelů, tak v finále sezóny akademky se bude vysílat z bazénu nebo z Výřivky, nebo jak to ještě uvidíme, prostě bude takovýhle styl streamu. A nebo to nemusí být z odběratelů a může to být 2000 donate od jednoho člověka. Nemusí to být jako v jednom donatu, ale musí to být 2000 od jednoho člověka. Přesně tak, Kuba nám to shrnul, doufám, že se ještě nepojede, ať s tím aspoň joinu na ten zařadek Valdy teda. No, dneska jsem udělal menší problémy tady, nevadí. Když nám tady ještě píše Babi Babáček, že nejlepší role na Discordu bude rezerva rezerv ligy. Jako... To bude zajímavé, když někdo bude mít teda. Jo, ale podle mě to bude... jenom bych tady chtěl zmínit donate od Morlokse, 50 korun. Já už jsem zmiňoval. Nám krásné jo, to už jsi zmiňoval, tak dobrý. Jsem si všiml hned, ne? Promiň, ne? 50 korun, to je pro mě nic, ježišmar, tak nevšímám, ne? Ježiš, klid samozřejmě. Tak... Rádi za všechno. Stejně to nejde nám, takže to je jedno. Bohužel prostě kondolér si to nechává, takže... Samozřejmě.
A vlastně, když, no. Vlastně ne, ještě neví ani kom... Ještě ani neví, kde ty peníze jsou, takže to je taky další věc. Jako to pořád nezjistil. Ne, nebo oni to ještě nezaregistrovali. A přijde nám to vůbec? Jo, to přijde, ale... Jde o to kdy? On si z toho YouTube bere nějaký cut, ale... No, ale nevím kolik. To jsme ještě nikdo neřešili. Že to je 30%. Tady u toho podle mě ne tolik, nevím. Tak je to super chat, takže... Ale můžete to klidně otestovat, já vám to do příště zjistím, když tady aspoň jako ještě něco... Jo, třeba postavit. Může to být profík, jako já před pár závodem mám omylem málem poslat 2000 korun. No a to by ten stream byl brzo, bazenkovej. Jo, 30% si bere YouTube. Takže pokud chcete posílat donaty, tak já vám tady dám své číslo účtu. A já si 30% donát nebudu, já si radši vezmu celý stovku. Tak dneska tam nebudeme mít Jana Němčíka, nevadí. To budeme. Jo, tak super chat je 30%. No, to jsem říkal. Vadí. Takže... Já vidím Jana Němčíka teda v pořádku, tak... Jo, a je to Jan Němčík. Němčík? Jo. Aha. Nevadí. Takže... To je se chyba. Každopádně, všechno jsme díky restartu stihli vlastně před kvalifikací, takže se můžeme věnovat k V1 od začátku, to je snad poprvé za celou sezónu. Jo, to... Podle mě se nám ještě nikdy nestalo. Vidíš, jak jsem to krásně zařídil. Ne. No. Takže... To můžu udělat po každý tohle. Už se nám to tady pomalu zapíná, budeme mít slunečné počasí, to už jsem říkal. Teďkom a... Což je škoda. To určitě. Maďarsko je hodně náročná trať ještě k tomu, když prší, takže to by bylo zajímavé. A jenom jedna věc, David Leher to napojí do kvaldy potom, takže... Doufám, že jestli dneska pojedu rychlá bez safety cardu, ať skončíme brzo. Když jsme to takhle natáhli. A už se nám to pomalu načítá, takže se můžeme pomalu přepnout do hry. No ještě dva... Tak... Tak a jsme tady. Buď někdo nám vyjede jako první na trať, přepnu si rovnou na Láďu Křiklána. Jak ho znám. A vyjíždí opravdu jeden z jistů Mercedesů. Jenom. Minéli zvuky ještě, ale už pojde. Ale teď to byl Tomáš Apatika jako první. Je to Tomáš Apatika, no. To je změna. A za ním oba z Alpinu a Alfa Romeo. Já mám... Ano. Já mám v Kvěni se vždycky takovou strategii, že prostě trénuju. Dám si plnou nádrž paliva a jedu až jako... Dokud se dá. Uvidíme, jestli to dneska bude praktikovat někdo taky. To nevím. V akademce jsou na to plně až moc zkušení, že trénuju předem. To je pravda. Ale když ho vzal Lenka, by prostě vzal nejtvrdší sadu pneumatik, 50 kg paliva a jel by. Ček, takhle jsem jel v Bahrajnu, v dvojce. No, prostě... Občas... To jako nevíde, no, předtím, takže... A zase jsem jenom o 2 sekundy pomalejší čas na těch hardech, takže jako nebylo to nejhorší. Ale tady už se nám Tomáš Apatika blíží pomalu do rychlého kola. Uvidíme, jestli bude rychle, jak známe Tomáš Apatiku. A... Jo, on tady najíždí, vlastně... Chvílá rovinka zároveň je ta nejdelší rovinka. A jedna ze dvou DRS...
zón na téhle trati a ta druhá, to je pomalu o ničem, jak je krátká. Tady vlastně první natáčka celkem dobře projetá. Zatím bezproblémově, tady je hodně zatáček, kde se dá tu trať katnout a dostat invalid. Zejména zatáčka číslo 4, to je ta rychlá levá, na konci, vlastně na začátku druhého sektoru. A pak i tady v tomhle sektoru, je to hodně technické, stačí o kousek vyjet a máte invalid. Jak tady ještě nevím, jestli se dá vyjíždět mimo trať, že to nedá invalid. To fungovalo tak 2 roky zpátky určitě. Kuba kývá, takže... Asi souhlasí. A ještě mu ukazuje jeho kebab box. No, ale co máš opět, se nám blíží do cíle, bude to zatím 1.16.1. To už není špatný čas, uvidíme co Daniel Dostálek. 1.16.4. A jeho týmový kolega nemůže ho najít, takže... Jaromír Špaček, ten dal... 1.16.3, pokud moje matika funguje, a Jan Nemčík dal 1.17.0 asi, 1.17.1. Takže, a hromadu dalších jezdců nám dokončilo rychlé kolo, nesil jsem ani přepnout. A Vláďák říkal nám až teď najíždí do rychlého kola, to je celkem překvapení, ale pojďme na Vojtěcha Švejnou, který dojíždí rychlé kolo na metkách. Měl 54.7 po druhém sektoru. Což by v téhle chvíli bylo tak... To bude hodně rychlé kolo, podle mě, tak na 4 desetiny, nakonec ztratil hromadu času v tom posledním sektoru, tam ztratil tak 6-7 desetin, podle mě. Křížan mi ukazuje zajímavé věci. Jako, nejradši bych to přepl, ale bohužel bych asi řekl, že pak bychom už nestreamovali nikdy tady na YouTube, takže to radši nebudu riskovat. No nic, teď jsme mohli vidět Křížana, jak nezvládá jeho psychický stav a pojďme zpátky na kolo Ládí Křiklána. Ládí Křiklán už je na konci třetího sektoru o 4 desetiny rychlejší, než byl Vojtěch Švejno na tom mezičase. Tak uvidíme, co to bude v cíli, kdy poslední 2 zatáčky. Hodně nebezpečný, tady ta zeď. Už se mi párkrát stalo, že jsem jí trefil. Co si budem? Křížan už mi tam zase něco píše. Ale jak říkám, to je 1.16.0. Což je opravdu skvělý čas. Já se mluvám, ale tady v tomhle prostředí se fakt nedá komentovat. Když vedle vás je někde jako Kuba. Ale co Tomáš Tměj, jde na 5. místo 5 desetin. Zvládí už Křížana. To není vůbec špatný čas a teďkom Vojtěch Švejno jede. Ještě další kolo na těch metkách. To mě ani nepřekvapuje popravdě. Alexandr Bomský jede ještě jedno i na těch softech. Taky zajímavá strategie. A David Lehr nám najíždí do rychlého kola, ale možná se podělal ještě na Vojtěcha Hřivnáče. Jsem zpátky, já jsem úplně červený, nevím kvůli čemu. Viděli jsme kvůli čemu, Kubo, asi. No ty jsi to viděl, ostatní ne. No, ostatní taky. Já to jo, ale... Neviděli to hlavní. Neviděli jsem to hlavní. To jsem jako, tam psal hezkýho. To kdyby viděli, tak to by asi nebylo ideální. Musím pro vodu ještě. Jsem rád, že Kuba prostě přijde komentovat později a stejně tady není. Ale co Vojtěch Hřivnáč, taky na metkách. Tak u něco z jeho kola bude. Už se nám blíží do cíle, zatím je to 1.16.8, což není úplně rychle, ale není to ani úplně pomalé. Asi takhle bych to řekl. A přepl bych se... Veritička je prostě zásadně tvůj obor. Já tady prostě jenom jsem. No a Vojtěch Švejno, ten dostal invalid, takže to ne. A jde do boxu, Alexandr Bomský. Ten tam vzal zajímavou lineu a jde do boxu taky. Takže... Tam nic, co David Hiller. Ten ještě nemá zajetý žádný čas. A souhlasím...
adminem v chatu. Kdo nemá suba je noob, takže... Je čtvrté? Ano. Ananas. Jasný. Tohle je téma, už jsme tady dlouho neměli. Minule jsme řešili, nebo v prvním závodě ananas na pice, v druhém ananas v kebabu. Co třeba dneska ananas, na čem byste ještě dal jíst ananas? Zní nám tam to zaťko poskočil dopředu. Jako já tak přemýšlím, jako na čem jsem ho ještě měl. To je zajímavá otázka, ale já opravdu vím jenom o kebabu a pizze, nic jiného. Tak jako ještě samozřejmě dobré třeba kuřecí a brzkví na tom. Tady máme zajímavou otázku na Jana Kundlera. Je tu? Jo. Tak jsem zvědavý, co nám to odpoví, ale... Vzhledem k tomu, že ananas na pizze, tak to je moje nejblíbenější pizza, tak rozhodně ananas na pizze. Ananas v burgeru. Tak to jsem Ježiš. V životě neviděl. A potřebuji se to nutně najít. Ananas s kečupem. Co? Tak za ty... Ananas v rohlíku, tak to ještě jako nezní tak špatně, ale... No, ale za ananas s kečupem bych tam poslal rovnou ten ban. A nebo tak jako aspoň stovečku, jako víš co. Ne, samozřejmě. Havajský burger s ananasem. Recepty, takže... Jo, asi recepty nepotřebuju, ale... To vypadá... Chleba s ananasem tady někdo píše. Vypadá zajímavě, mezi tím, co Miroslav Karpíšek se nám blíží už do konce jeho druhého rychlého kola. Ale nemá to plné RS. A jeho kolo bude hodně že Miroslav Karpíšek vlastně poslední dva závody má hodně dobrou kvalifikační formu. Ale teď to kolo nebude úplně reprezentativní. Já bych se podíval na Jana Rauchera, 53.8, to je zatím podle mě nejrychlejší mezičas po druhém sektoru, pokud se nepletu. Tady samozřejmě Jana Rauchera. V Americe vypadal velmi dobře, Daniel Pršek. Dal první win tuhle sezónu. Ano, Daniel Pršek dal první výhru i první vlastně mal pocit pole position. A Jan Rauscher jde na prozatímní první místo o desetinu a půl. Hnedka za ním jeho týmový kolega a ten jde až na páté místo a na svého týmového kolegu ztrácí skoro 6 desetin, tak to je velký rozestup mezi McLarenem. A Jan Ondráš ztrácí pomalu sekundu na Jana Rauschera po druhém sektoru. A ano, je to přes opravdu až desáté místo. No a vidíme tady, pokud si všimneš, a jestli si i diváci všimli, tak Red Bulli jsou na tom opravdu znovu celkem špatně. Zatím 12. a 19. místo, takže... Tam ale oba Red Bulli jeli na metkách. Jo, aha, tak to jsem si nevšiml. Tak to je tím pádem v pohodě. Máme tam ještě Tomáše Dědice, který je zatím 20. Nemá tam žádný pokus zatím zajetý. A teďka právě najel do svého rychlého kola, bude dokončovat první sektor. Teďka ta rychlá levá zatáčka, slepá přes ten apex. Velmi těžká, ale zároveň velmi taková zábavná, když ji trefíte správně. Teďka tady ta otravná šikana. Dřív se tam i katovaly ty obrubníky, letos to na téhle hře ale nejde. A ale to máš něco ztratil. A to kolo musí vypustit, tam to by byla velká ztráta. Takže bohužel další, už zbývá jenom 7 minut a to máš dít zatím bez pokusu. A nemá ani palivo na další pokus, takže musí zajet do boxu a bude mít jenom jeden pokus na to, se dostat do Q2. Tady to bude mít, to máš jít hodně složité. Tady podle mě mohlo to kolo dojet, aspoň ať má tu deltu, ať vidí, jestli se zrychluje nebo ne, protože to i to vám dost pomůže při tom rychlém kole, že aspoň vidíte nějaké srovnání. A Tomáš Dědic zvolil tuhle variantu, zajet do boxu. Je to tak, Tomáš Dědic pod tlakem. Takže my se můžeme podívat na Jana Nemčíka, který stavuje 3 desetiny skoro po druhém sektoru. Když ho v této chvíli posunul okolo Jana Ondráše. Jo,
Uvidíme, co je zde s Alfa Romeo poskladá, teďka se blíží k cílové čáře a je to 13. místo, takže v tom posledním sektoru něco málo ztratil. Ale máme tam Davida Hillera na 15. místě, který teďka jede svůj rychlý pokus, ale ztrácí 1,5 v prvním sektoru. Takže ne úplně ideální kolo v jeho podání zatím. Třeba tam ještě něco najde v druhém sektoru. A tady teďka tam ztratil svůj monopost. Ano, prodriftoval tam ty dvě SIčka a bohužel to bude znamenat velkou ztrátu a nemá asi už ani cenu dokončovat to kolo, takže David Hiller sami vyjde do boxu, opravdu ztratil tím skoro půl sekundy. Bubble je Jan Nemčík. Měl jsem si ještě restartovat i hru všechno před závodem, ale nenaskočilo mi tam to jméno. To mi přišlo, že v prvním závodě, než se to restartoval, jsem měl všechny. Už nám spoustu jezdců vyjelo na trať celkem brzo. Takže možná... Ondřej Matek ten jede do boxu. To musel udělat ale Miroslav... sektoru. Miroslav Karpíšek je v outlapu a ten bude asi zajíždět jako první. Takže se můžeme podívat na něj. Hned za ním podle mě Vojtěch Švejnova. Jak už jsem zmiňoval, tak Miroslav Karpíšek velmi dobrá kvalifikační forma v posledních dvou závodech. Uvidíme, jestli se mu podaří pokračovat v té formě i v Maďarsku. Zatím je to 18. místo, takže určitě nějaké zlepšení potřebuje najít. Zatím mu chybí na postu 0,2, ale vzhledem tomu, že spoustu věcí se bude ještě zlepšovat, tak potřebuje najít víc času, tak já jsem si nevšiml, kolik stahoval v prvním sektoru. 10,5 podle mě, ale nejsem si jistý už. Zatím dobré kolo, i tu šikanu v druhém sektoru projel velmi krásně, dokonce tam i katnul celkem agresivně ty obrubníky, přijel tam i ty vyvýšené, což mu přidá i čas. Jako krásně projel tu rychlou pravou zatáčku a stahuje půl sekundy. Takže opravdu dobré kolo zatím podání jezdce Alfa Tauri. Teďka jenom nepokazit tady ty zatáčky v posledním sektoru, přece jenom pneumatiky se velmi přehřívají v Maďarsku. Ten druhý i první sektor dá pneumatikám hodně zabrat. Projet těch pár zatáček v třetím sektoru je opravdu výzva. Každopádně Miroslav Karpíšek jde na 8. místo, což je velmi krásný čas a to podle mě na postup bude stačit. A teďkom tam jede Vojtěch Švejnova, který je na 13. místě a stahuje 0,3. Ty ho posunulo okolo Tomáše Tmě. Nakonec jde před Miroslava Karpíška, našel tam ještě další 0,2 a teď oba Red Bulli, první Vojtěch Hřivnáč, 0,6. Stahovala, je to 6. místo CEO týmový kolega, jde na místo 5. dokonce. Takže jsem, no, teďka jsem tady měl vniknutí od mého psa do pokoje, takže jsem nesledoval úplně. Masivní zrychlení od Red Bullu, a co teď Tomáš Jedic, ten potřebuje zajet nějaký čas. A jde na 7. místo, ten je podle mě v bezpečí už. Ale co Jan Ondráš? Ten stával jen 68 tisíc po druhém sektoru. A v cíli 13. místo, ten to bude mít hodně na hraně, ale pořád vidíme 4 jezdce v boxech. Ať už to budou mít hodně na hraně. Aby vyjeli stíly zahřát pneumatiky nějak ideálně. A možná se teď můžeme podívat na Davida Hillera, který startuje tu druhou vlnu těch hodlepů posledních k jedničce. David Hiller, Ferrari, zatím na 18. místě, pro Ferrari to nevypadá vůbec ideálně. Jeho týmový kolega na 13. místě je v té zóně ohrožení. Ale Jan Ondráš má palivo ještě na jedno kolo. Ale bude mít použité pneumatiky, takže v Maďarsku to udělá rozhodně velkou ztrátu. David Hiller ale opravdu bojuje s tím monopostem. Tam i na výjezdu z té čtvrté zatáčky mu to tam trochu vlálo. A ztrácí 0,2 a opravdu i tou rychlou levou tam projel jako driftem, bych řekl, na výjezdu se mu to opravdu splašilo. Tak snad se to Davidu Hillerovi podaří, protože 18. místo do závodu v Maďarsku je a tam další chyba, opět další na stejném chyba. Místě. Úplně opět na stejném chyba, místě jako minule, v minulém pokusu. Teďka to udržel. Nemusela by to být tak velká. A teď velká chyba, nerozdíl. David Hiller to rozbíjí. Přední křídlo je
rozbité. Celý levý endplate vlastně odpadl, teďka se tam otáčí. Každopádně, jako další konec pro Davida Hillera v téhle kvalifikaci. Adam Bam. Adam Bam, ano, máš pravdu. Je zde zatím na posledním místě, ale ztrácí 0,2. To nevypadá vůbec ideálně pro jezdce Haasu a vypadá to, že to bude suverénně poslední místo. Zlepšil se na 18. místo. Ale David Hiller už se nezlepší, takže jenom Alexander Bomský může Adama Bama překonat. Ano, Jan Ondráš opravdu začal další kolo, když se podíváme, ERSko nějaké má, palivo taky. Ale pojďme na Alexandra Bomského v tenhle moment, stavuje 0,2 po prvním sektoru. Uvně se dobře po druhém, kam už se blíží teď, jsou to 0,3 skoro. Což by mu ale pořád nestačilo. Potřebuje najít něco v těch posledních dvou zatáčkách. Alexander Bomský tady bojuje o postup do Q2, bude to mít hodně těsné. Teďka celkem dobře projel tu předposlední zatáčku, najel si tam krásně přestupit lane. Uvidíme, co to bude na cílové čáře, je to 17. místo, bohužel na postup. A Jan Ondráš má invalid, to je 0,2, ale dostal invalid. Ale podle mě by mu to mělo stačit, Když Dorozaďko ten už podle mě dojel kolo, i když ne, 6.3, takže si můžeme podívat na něj. Dostal tam i slipstream od jeho týmového kolegy. Pokud se nepletu. Ale i Jan Němčík stahuje hnedka za ním. Stával na celé 0,2, já budu stanovat Jana Němčíka, ten se teďka blíží do poslední zatáčky. A Jan Ondra, jo, ten zel vodcu. Hnedka za Rodem Zaďkem. Dorozaďko šel na místo 8. U něco Jan Němčík. No místo 13. a co Ondřej Macek? Ondřej Macek ten lepší, ale málo. Takže tady to je hodně těsné pro Jana Ondráše, ale dostává se do druhé části kvalifikace, což je pro něj rozhodně pozitivní zpráva. Ale nevidím to úplně optimisticky na top 10. Tam to bude hodně těžké. Vzhledem k tomu, že samozřejmě akademika je velmi vyrovnaná, ty rozstupy tomu jsou malé. Stačí jedna malá chyba a znamená to propad o 2 místa minimálně. Máme tady hnedka v chatu Stefrik Prokupce, zdraví všechny, náš známý donátor už nám tady poslal celkem nemalé částky. Takže vítáme tě, což tady takový obvyklý host. Čekal jsem teda pozdrav donatem, ale nevadí. Samozřejmě můžeme se podívat, kolik to je lidí a samozřejmě podle mě většina z vás pořád nemá odběr, takže je tu 29 lidí. Kdyby teďkom všichni měli odběr, tak už se blížíme k té tisícovce pomalu, takže kdo nám chce pomoct aspoň tímhle, tak já vlastně, já vlastně ani nechci, abyste asi dávali odběry, protože to pro mě znamená velké psychické utrpení. Pro Krištofa vlastně taky. Ne. Ale rozhodně to naší lize pomůže. Každopádně na prvním místě máme Jana Raušera. Hnedka za ním je tam Vojtěch Hřibnáč. Takže nakonec jejich kvalifikační forma vypadá celkem dobře pro Red Bullit. Jeho týmový kolega na 6. místě. Jakub Janovský je 3. Takže a mám pocit, že Jakub Janovský zahal pouze jeden pokus. Se podívám, no tak nepodívám, nestihl jsem to. Ale určitě můžeme počítat s Jakubem Janovským, že bude bojovat o pole position jako vždycky. Amerika minule mu úplně nesedla, ale to byla taková ojedinělá situace. Ale co říkal po minulém závodě, že Maďarsko taky není jeho oblíbené úplně. Ale mám pocit, že je na tom trochu líp, jak v Americe. To určitě. Jestli už se nám tady připravují. Na Jan Ondráš nám napsal vyjádření, Ferrari dneska milem dovezlo SF1000 místo SF23. Rychlostně by to sedělo. Ale podle mě to bude spíš problém mezi židlí a volantem. Pro oba jste samozřejmě. A Jan Ondráš hned vyjíždí. První máme se Astonu, oba dva, a pak je tam Jan Ondráš. Já bych se možná podíval na jezdce Ferrari. Jak se mu bude dařit.
Samozřejmě dneska domácí velká cena pro Daniela Prška a hromadu dalších jezdců tady, i když nevím kolik tady máme Slováků. No, v mainu je jich rozhodně víc. Ale akademka je taková víc mezinárodní liga, přece jenom tady máme jezdce z Bulharska, Kolumbie. To určitě. Ještě trochu si pamatuju bulharskou hymnu. Ale doufám, že Jan Ondráš nevyhraje. Myslím si, že to nevypadá moc nadějně, takže seš půjde. Jako, dneska úplně nevím, no. Ale vem si, co se stalo loni v mainu třeba tady. Já jsem minulý rok Maďarsko nejel, takže... Já jsem tak vlastně ještě... Kondor. Jo, já jsem to nesledoval, já jsem vlastně ještě Maďarsko nejel League Race. Já to měl do téhle sezóny stejné s Nizozemskem, kdy jsem ho jel vlastně jednou. A to jsem ho jel z Dubaje. Na ovladači. Returnul jsem po dvou kulech, protože to nešlo. Ale nevadí, ale Jan Ondráš už nám zahoje rychle kolo, takže si můžeme projet aspoň tu trať z jeho onboardu. Myslím, že to není ale úplně optimální pilot, kterého bychom měli sledovat. Ale můžeš nám to Ondráš tak okomentovat. Samozřejmě. Tak první zatáčka, velmi úzká herpina, ale i celkem rychlá. Asi zatáček, kde se dá nejvíc předjíždět, hnedka potom tady třetí zatáčka, nebo kolikátá, ani nevím, druhá možná vlastně. Tady potom máme dvě rychlé zatáčky, tady ta slepá čtvrtá zatáčka přes ten Apex. Tady takhle zatáčka pátá o 180 stupňů vlastně, taky velmi rychlá, tyka ta nepříjemná šikana v druhém sektoru, kde musíte se vyhnout těm vysokým obrubníkům a tyka ta těžká část tam v druhém sektoru, kde je velmi jednoduché ztratit ten monopost. Je to velmi rychlé, na plný plyn skoro. Tady je jenom malý lift do téhle pravé zatáčky. A už se blížíte vlastně do třetího sektoru, takže ta trať ubíhá velmi rychle. Na pneumatiky velmi náročná, tady už ty pneumatiky jsou velmi přehřáté, hlavně zadní, ale i přední. A je to tady velmi komplikované pro ty dvě poslední a tady Jan Ondráš to trochu ztratil z té předposlední. Teďka je důležité si připravit ten výjezd, když je to krátká kvalifikaci rovinka do té cílové čáry. A je to... Jan Ondráš první. Zatím první místo pro Jana Ondráše, já myslím, že to dlouho nevydrží. Hnedka za ním je Jan Nemčí. Který jde na třetí místo. Potom je tam Miroslav Karpíšek. A ten jde na čtvrté místo, takže zatím nejpomalejší čas pro ani Miroslava Karpíška. Tomáš Apatika jde na místo první. Tomáš Apatika na místo první, potom je tam nějaký jezdec Red Bullu, mám pocit. A ten teprve zahájil svůj... Dodatko jde na místo páté. Jaromír Špaček. Na místo třetí. A teďko Mláďa Křiklán. Opět celkem pozdě. Na to, že to je on, ale jde na místo druhé za jeho týmového kolegu. Je žádné překvapení. Kolom to je Williams, ne Alpin. Úplně ty barvy mi tam nesedí. A co Jakub Janovský? Jde na první místo, takže tahle trať není žádný problém pro něj. A Tomáš se plechá až na místo deváté, takže tomu to úplně nesedí. Dneska. A teď kdo tam jede? Tomáš Dějce nejde už do boxu. Teď se můžeme podívat podle mě na Vojtěcha Hřivnáče. Který dokončuje druhý sektor. Není to úplně nejrychlejší. Viděli jsme už pomalu o 80 nejrychlejší kvalifikace číslo 1. Zatím akademik mladší čas jako v talentu, je to tím, že v talentu se jela shortka, tady jsme zatím v Q2 teprve. V Q2 ty časy budou ještě trochu jinde. Ale může se stát, že ty časy budou pomalejší klidně. Vojtěch Hřivnáč jde na místo 7. Skoro 6 desetin za Jakuba Janovského, to je velká ztráta. A Jan Nemčík začíná další kolo. To mě zajímavá strategie. Možná bych se podíval na, jestli McLaren jsou ještě daleko, takže můžeme se dát kolo s Janem Nemčíkem, který končí mimo trať na trávě. Tam byla asi chyba z první zatáčky, neviděl jsem úplně, co se tam stalo, asi ztratil na trakci. Jo. Každopádně kola od McLarenu budou víc reprezentativní,
Jakub Janovský zatím na druhém místě, ale hnedka celkem blízko za nimi Tomáš Apatika. Takže ten vypadá, že je celkem ve formě. Oba dva Mercedesy jsou celkem rychlí. Teďka nám do rychlého kola najíždí právě Daniel Pršek. Musí se snažit před domácím publikem. Tady právě nájezd do první zatáčky, celkem pozdě na brzdy. Teď jsem viděl, jak letěl doleva místo doprava. Oh. Ale portl se zpátky na trať, takže v pohodě. Daniel Pršek to projíždí opravdu velmi, velmi čistě. Vypadá to, že má i dobrý setup, to auto drží. Vypadá to, že měl i první nejrychlejší sektor. Stalo to. Uvidíme, co po tom sektoru číslo 2, tam si pamatuju aspoň trochu nějak ty časy. Ale dostává invalid! U Daniel Pršek přejel traťové limity. Ale podívám se, co to bude po tom sektoru. Bylo by to 24-0, což by mu stačilo přibližně, kdyby to dal takhle tak na 15-4. Stejně jako Jan Rauscher má 24-0. Teda 54-0. Po sektoru číslo 2. A Daniel Pršek dojede to rychlé kolo, aby měl aspoň nějakou deltu potom do toho posledního pokusu. Tady by to mohlo být. Hnedka za ním jeho týmový kolega, Jan Rauscher, a ten jde na první místo. Nakonec. Ale velmi blízký rozestup od Jakuba Janovského. Tam ještě hromadu času ztratil podle mě v tom třetím sektoru Jan Rauscher, jelikož s tímhle mezičasem po sektoru druhém by to mělo stačit tak na 15-5 aspoň. Myslím, Miroslav Karpišek nám jede další rychlé kolo a dostáváme Jan Ondráš, ale ten ztrácí 70 po prvním sektoru, takže ten je marnej. A vidíme, že Miroslav Karpišek se snaží i o druhý pokus. Teďka se momentálně nachází v druhém sektoru. On to měl hodně těsná začáře, ale z toho je 4 desetiny. Velmi dobrý mezičas od Miroslava Karpíška, ale stejně potřebuje další 4 v tenhle moment, aby se dostal aspoň před Tomáše Ceplechu a potom další 4, aby se dostal aspoň na dotek těch ostatních jezdců. Uvidíme, se to bude v cíli, nakonec jenom ty 4 stál, takže poslední místo pořád pro Miroslava Karpíška a velká škoda. Teď nám tam najíždí Vojtěch Švejnová do rychlého kola. Na Jan Ondráš jde, nevím, nejsem si jistý. Jan Ondráš ale ztrácí 4 desetiny, ten podle mě trénuje teďkom. Takže pojďme se podívat na Vojtěcha Švejnovu. Jeho týmový kolega zatím na 9. místě, Vojtěch Švejnová zatím bez času. Tak uvidíme, co zajede, jezdec Aston Martinu. Včera to pro Aston Martin, nebo aspoň pro jednoho z nich, nedopadlo úplně ideálně ve Francii. Asi se k tomu nebudu vyjadřovat. Klidně se vyjadři. Jakub Křížan, profesionální jezdec main ligy, si dal málo paliva. To je on, A dvě kola dokonce. Měl minus jedno kolo paliva, takže by vlastně nedokončil celé poslední kolo, tak to radši odstavil. Tady jsme viděli pohled na to, jestli o kterém mluvil tady můj spolukomentátor. Trochu červený, ale jinak v pohodě. A Vojtěch Švejnová nám mezi tím dojíždí rychlé kolo. A jde na třetí místo, skvělý čas od jezdce Astonu. 85 tisíc s Janem Rauscherem. A jako další tam jede Jan Nemčík, ale ten má invalid. Takže jako dalšího tam máme druhý Aston Martin. Zase ty budeš stěžovat potom na to, že má špatné vlasy, ale jak tě znám.
To jsi říkal, Kiršofe? Jestli pak budeš stěžovat na to, že máš špatné vlasy. Klasicky. Já si to sundovat nebudu. A Tomáš Jíc jede do cíla a první místo 3000 před Janárou Všera. Tak tohle bylo skvělé kolo 10 stonů. Tím, co nám podle mě nikdo nejede, takže... Tady vidíme smutného Kubu. Já jsem v pohodě. Takže, jdem zpátky na trať. To by stačilo pro dnešní křížankem. A my se můžeme podívat podle mě na... Vojtěch Hřivnáček, který je 10. v tenhle moment. A nebo ještě víc Daniel Pršek, který už je v té šikaně. Uprostřed trati v zatáčce číslo teďkom 8. A blíží se nakonec druhého sektoru, uvidíme, co dobře v cíle, ale to nevypadá vůbec dobře ten mezičas. Pokud dobře počítá, i když možná to vypadá dobře. Je to 53.7 nejrychlejší, podle mě, co jsme tady dneska měli. Tak moje matika a odhad času jenom selhal. A Daniel Pršek se blíží do poslední zatáčky. Tady v Maďarsku a úplně se dobře v cíli, je to 15.3. Ož 5,5 desetiny rychlejší než Tomáš Jilic. Tak to je. A jeho týmový kolega. Skvělý čas v podání Daniela Prška. Je vidět, že tady je doma, že prostě to má natrénované. Ale myslím, Tomáš půjdem. Ceplecha, který je momentálně na 14. místě, tak stahuje 4 desetiny. Vojtěch Hřivnáček skočil na 6. místo, co Tomáš Ceplecha. Toho jenom dvě. Kolega momentálně na nepostupové místě, ale zůstává ale postupuje tam. Na pouze 13. Tak to je velké zklamání v podání Tomáše Ceplechy. A on už druhý pokus nestihne a ani nemá palivo. Takže Tomáš Ceplecha nám v kvalifikaci končí. Riskl to, nevyšlo mu to. Asi k tomu není to víc dodat. Ale máme tam Jaromíra Špačka, já teďka nevím... Daniel Dotálek, ale ani jeden z nich nejde rychle kolo. Takže a možná Miroslav Karpíšek. Ne, ten dojel teď mu rychle kolo. Jaromír Špaček jede rychle kolo. Jaromír Špaček jede? Ano, stahuje teďka necelou desetinu. A blíží se ke konci třetího sektoru a já tam chybu a málem se roztočil. A to znamená pro něj velkou časovou ztrátu. A to je škoda. 11. místo a už mu nezbývá palivo ani čas na další pokus. Nebo palivo mu zbývá, ale baterka mu nevyjde a rozhodně tam nestáhne nic. A nemá ani schlazené pneumatiky. Ale jeho týmový kolega hnedka za ním najíždí do rychlého kola. Každopádně určitě tam bude někdo týkat, kdo se bude blížit k cílové čáře. Teďkom podle mě možná Miroslav Karpíšek. Miroslav Karpíšek bude nejblíž. Ale já tam chybu v druhém sektoru a vyjíždí mimo trať, invalid každopádně nemá, ale i tak to bude znamenat časovou ztrátu a myslím si, že tady Miroslav Karpíšek nepostoupí, uvidíme v třetím sektoru, jestli tam něco nevykouzdí, ale tím jak ztratil ten monopost, tak ty pneumatiky nebudou úplně nejvíc šťastné a teďka tam i špatně projíždí do předposlední zatáčku, takže to není vůbec ideální podání jezdce Alfa Tauri na to, že poslední dva závody měl velmi dobrou kvalifikační formu. Teďka udělal chybu a je to 15. místo, bohužel. Ztratil 4 desetiny. Vláděk Sklar jde jenom před jeho týmového kolegu, ale na 8. místo. Co a Tomáš Napatika stahuje 4 desetiny necelé a znamená to druhé místo. Tak to je dobrý čas podání se Mercedesu, ale pořád to rozhodně na Daniela Prška nestačí. To je ano, Draž. Jde na místo 8. Tak to bude velmi těsné. Co? Daniel Dostálek a Jaromír Špaček. Jaromír Špaček jede do cíle. Skoro bez baterky a zlepšil se ale málo. To Daniel Dostálek, to je 2,5 desetiny, to by mu pořád nestačilo. A dostával se na 11. místo, ale nestačilo mu to o desetinu a půl. Teď dozadko, 4 desetiny v dobru, ale pouze 11. místo opět. A jako poslední Tomáš se ne. Tam je Vojtěch Hřivnáč, který už má postup jasný a jde na druhé místo. A co je tím kolega? Ten je na místě 14, z toho jenom 2 desetiny. A jde hodně pomalu, došlo mu palivo ještě k tomu. Já jsem to říkal, on... A ještě tam blokuje Miroslava Karpíška. Nebo hodně nešťastně tam uhl. Miroslav Karpíšek Miroslav... se snaží ještě o jeden pokus a je to 15. Ale stáhl 9 desetin, skoro sekundu. Ale nestačí to.
Bohužel. A tady máme konec. Takže Miroslav Kalousek 15. A nepostupuje nám Dodo Začko, Daniel Dostálek, Jaromír Špaček, takže katastrofa pro Alpín. 14. je Tomáš Ceplecha, velké překvapení, vypadalo celkem dobře v první části kvalifikace, byl 6. A 15. je Miroslav Karpíšek, také velmi velká škoda pro jezdce Alfa Tauri. Ale první je Daniel Pršek, na kterého nikdo nedosáhl, ani dominantní Jakub Janovský. Daniel Pršek opravdu má náskok před Vojtěchem Předáčem 0,4. Reakce Ládi Křiklána. Hustý, já to přežil. No, měl to celkem těsné, bylo tam necelá desetina od Dodo Zaďka. A jak tady píše admin, P2 až P12 menší gap než P1 až P2. To je opravdu smutná realita, dnešní kvalifikace. Takže páni, my jsme se tady projeli, kdo všechno vypadnul. A můžeme se za chvilku přesunout do té trojky, kde nám 10 pilotů bude bojovat o pole position. A koho si typuješ, Kristofe, na pole position? No po těchto výkonech Daniela Prčka. Já bohužel... A vidíme, že to je jediný domácí jezdec v Q3. Ano, máš pravdu. Každopádně já typuju úplně stejně jako ty, i když ty to takové, že typuješ stejného člověka, ale... Podle toho rozestupu na Vojtěcha Hřebnáče nemůžu zvolit někoho jiného než Daniela Prška. Možná Jakub Janovský, kdyby našel nějaký zázrak v trojce, ale nevěřím tomu úplně. Už slyším, jak mě dostal ten motor a je to Jan Ondráš. Jak vidím pohyb v garáži Ferrari. A co Láďa Křiklán, ten vyjede nebo ne? Vidíme i u Mercedesu pohyb, ale to je Tomáš Apatika. Takže Tomáš Apatika první, Jan Ondráš druhý na trati. A ještě McLaren se nám nadpal mezi ně. Vaváček napsal, že podle mě McLaren nebude na pol, takže zajímavý tip taky. Poprosím to stejné matro, co máš ty. Tak stát se může cokoliv, ale... To je jedině, že by mu třeba dupla brzda, jako mě. Třeba, už v Imole. Já myslím, že můžeme podívat tím pádem na Tomáša Apatiku, který jako první na trati. Láďa Křiklán opět až pátý na trati, což je zvláštní. Přinechal tu žezlo svému týmovému kolegovi, už ho to nebavilo být pořád první. Aspoň teda na výjezdu z boxu, no, když nikde jinde první nebyl. A Tomáš Apatika už se nám pomalu blíží do cíle. Marko Ručí nám napsal, Pršek tam dá bombardiák. Nevím, co to znamená, překladu z maďarštiny, ale... Řekl bych, že to v překladu zní, že Prška nikdo neporazí. Každopádně, Tomáš Apatika nám najíždí do svého rychlého pokusu jako první z jezdců. Vypadal velmi dobře, jak to je jince, tak takové dvojice. Ještě takže jedna Mercedes... věc. No ano. Za litra zařídím, ať Pršek nedá pol. Jak to chceš zařídit? Já bych to zařídil. Zval by si tam jednu, no. To by byla tu dražší skočím... než. To je pravda, jenom skočím pro vodu. Už zase? Jo. No nic, Tomáš Apatika už se nám blíží ke konci druhého sektoru. Zatím celkem v pohodě mezičas, uvidíme 54-0, takže... To by mohl být v pohodě čas, uvidíme co zajede v tom sektoru číslo 3. Kde vidíme, že se ztrácí pomalu nejvíc, že 54-0 tam mělo hodně jezdců a pak se ty rozestupy lišily.
Ten třetí sektor je celkem náročný, je tam, jsou tam ty dvě pomalé herpiny. A myslím si to stejný, a Tomáš Vrykazel 15-8, takže přibližně jako v minulé kvalifikaci, co Jan Rauscher. Ten zjel o desetinu horší mezičas po druhém sektoru. A v cíli to je 15-7, takže rychlejší než Tomáš Opatika. To je to, o čem jsem mluvil, že ty mezičasy se hodně liší potom v cíli než... Po tom druhém sektoru, co Jan Ondráš? Zajel 1.36.0, to je úplně neskutečný čas ve zvězce Ferrari. To je Vojtěch Hřivnač, najíždí to právě do rychlého kola. A tam máme Jakuba Janovského. Jde na první 115.2 od Jakuba Janovského, to je neuvěřitelný čas. Velmi rychlý čas podání Jakuba Janovského. Uvidíme, jestli Daniel Pršek bude schopný to porazit. Podle mě nikdo neporazí už od teď Jana Ondráše. Ano, to rozhodně ne. To je tak neuvěřitelný čas. Jan Ondráš asi podle mě vyjel na mokrých pneumatikách nebo mu na obrazovce prší. Je to podle mě rozhodně. Teďka na trati máme Vojtěcha Hřivnáče. Měl tam trošku problémy na výjezdu z té herpiny, teda z té šikany, ale udržel to a nestratil tolik. A to kolo vypadá velmi rychle zatím, aspoň ty průjezdy. Nevím, jak to bude časově. Opět stejný mezičas jako měl jak Láďa Křiklán, tak Jan Rauscher podle mě. Že opravdu vidíme, že rozstupy jsou velmi blízko až na Jakuba Janovského. Ne, jestli Jan Ondráš jel rychle kolo, je čtvrté místo pro něj. Vojtěch Hřivnáč na místo třetí. Hřivnáš třetí. A teďka tam máme Daniela Prška. To je vlastně teďka bych řekl jediný rival Jakuba Janovského, který tam může zamíchat v tom boji o pole position. Uvidíme, první sektor jsem úplně neviděl, jak na tom byl. 27 měl podle mě. Ten ti do nic neřekne, takže to je jedno. To je pravda. Teďka uvidíme na konci druhého sektoru ten mezičas. Vypadá to dost nadějně. Vypadá to velmi rychle to kolo. 53.9. Ale nestačilo by to podle mě na Jakuba Janovského. Problikl tam nejrychlejší druhý sektor, ale hnedka zmizel. Takže to podle mě byl jen nějaký bug. A je vidět, jak bojuje se svým monopostem. Nenechává tam opravdu nic, jede na limitu a uvidíme, co na cílové čáře. A Jakub Janovský pouze čtvrtý. Daniel Pršek. A pardon, co jsem řekl? Jakub Janovský. Aha. A teď už nám všichni stěru do boxu, čtvrtý. Podle mě. Ale Jan Nemčík vyjel teprve teď na trať. A opravdu, jak jsem zmiňoval, tak Jakub Janovský asi našel nějaký trik v V3, asi nechtěl ukázat úplně svou plnou formu. A nebo to Daniel Pršek jenom neposkládal. A nebo to Jakub Janovský neposkládal v P2, záleží jak to vezmeš. To je taky možnost. Ale 15-2 už je dobrý čas. Já vůbec nevím, co se tady jezdí, takže... Já taky ne. To profesionálové. Každopádně, Jan Lemčík nám teprve teď naježdí do svého rychlého kola. Bude to mít opravdu těsné, aby stihl ten druhý pokus. On podle mě jede už jen na jeden. Možná chtěl pošetřit nějaké softy, nebo už mu nezbyly. Ale z Alfa Tauri i tak velmi dobrá kvalifikace. Já nevím, jestli je to rezerva nebo full time. Už full time. Full time, tak... Jo, od minulého závodu. OK. Takže Jan Nemčík předvádí opravdu skvělé výkony. Protože je to teprve jeho druhý závod. Tak být na V3 hnedka v Maďarsku, jedna z těch nejtěžších tratí, bych řekl. Parca 4.2, to není zase taková velká strata. To by mohlo stačit někde okolo Jana Ondráše.
pojď nějak podkládat ten třetí sektor dohromady. A nebo jestli nezajde do boxu. Ustává na trati. Já nevím, tady... či pokračuje dál, takže sází možná pouze na ten jeden pokus, jak jsme říkali. A Jan Němčík se blíží k cílové čáře a je to 10. místo. Ztrácí tam trošku na Tomáše Apatiku. Ještě podívám se, kolik má paliva, málo paliva, takže nedá ani další pokus. Ne. Možná by dal, ale... Možná to stihne, když si teďka pospíší, tak možná stihne další. Ale myslím. Vypadá to, že se nějak ne... nežene do těch boxů. Nevypadá to tak určitě. A mezi tím už nám tam vyjíždí Láďa Křiklán. Ale určitě bych všechno směřoval na ten souboj Daniel Pršek versus Jakub Janovský. Mezi tím se Křížan se chce oběsit na kabelu od mobilu. A teď se schoval pod stůl, když jsem na něj přepl, takže... ještě vyjet nahoru? Pod stolu. Já tě zabiju. Stary nabíjí mobil a nenecháš mě chvilku v klidu. Ne, jen mobil. Dobře. Dobře, pokračujeme dál. Můžeme se podívat už teďko. Mláďák Křiklán přenechal svou pozici Janu Ondrášovi. Takže Jan Ondráš bude ten první, co zajede čas. To byl opravdu kvalitní křížankem. Jo. Jenom záběr na židli. Ale podle mě furt lepší, než když tam jsi ty. Dobře, děkuju. Nemčík teď jel kolo na low fuel mod. Tady píše... Podle mě nejel, protože měl jednoduchý... Že vánoční čepička je styl od Křížana, tak jak jinak. Každopádně už nám jestli vyjíždí všichni do rychlého kola. Jan Němčík je v boxech, takže no a teďka už to nestíhá, bohužel. Minuta 20 ještě než vyjede z boxu, takže to už nestíhá. Že Jan Němčík zůstane 10. Ale první tam máme Jana Ondráše, který zahájil všechny poslední rychlé pokusy v boj o pole position. Jezdec Ferrari zatím 6., takže to není zase taková tragédie, jak jsme si mysleli. A já... Co to bylo? Co, tak teď to bylo hodně zvláštní a Jan Ondráš skončil bez Já jsem myslel, že se mi to seklo. Já taky a najednou jsem viděl, že se to neseklo. Ale on prostě pokračoval dál do stěny, jako kdyby se mu odpojil volant. Tak tam no, nevím, co se stalo, ale... Každopádně, pokračujeme dál, dále je tam Vojtěch Hřivnáč, Jan Ondráš nám vypadává ze hry. Tak to si určitě rozebereme příští závod. Moment, to si rozebereme, to se zeptáme Jana Ondráše v rozhovorech, možná bych si ho pozval. To určitě. A Vojtěch Hřivnáč to je 3/10. Vojtěch Hřivnáč. Já na tom byl dobře, trochu chyba. Já na výjezdu z té pravé 90 stupňové zatáčky. Ale nic úplně markantního. Teďka očeká poslední zatáčka. Už jenom připravit ten výjezd. Uvidíme, co z toho bude. Drahé místo a tam ztratil hromadu času. Ta chyba ho stála. Dále tam Láďa Křiklán, který jde na 5. místo, další... Další neskutečné kolo. 1.35.2. Tomáš Žižko čel na druhé místo. Potom je tam Jakub Janovský. A ten zlepšuje o desetinu. Potom je tam Jan Rauscher, který jde na druhé místo. A co Daniel Pršek? Stahuje 3/10 a je to druhé místo na Jakuba Janovského, to nestačí. Dále tam Tomáš Apatika, který stahuje také 2/10. To bude 6. místo, takže Mercedesy startují vedle sebe. Ještě je tam Vojtěch Švejnova, který je může rozdělit a ten jde na 6. místo. Takže Mercedesy startují vedle sebe.
A na Jakuba Janovského teda opravdu nikdo nestačil, ale bylo to těsnější, než jsme si mysleli. Daniel Pešek druhý, Jan Rauscher třetí, takže McLareny krásná kvalifikace, můžou tam strategicky znervóznit Jakuba Janovského, můžou tam využít jiný strategii a dostat ho do rozpaku. A Stefry Prokupce nám mezi tím posílá další donate, to už je taková klasika, děkujeme moc. Také přejeme hezké svátky. A šťastný nový rok, protože už se vlastně neuslyšíme potom. To ještě tady všichni popřejeme, můžeme si zaspívat i koledu ke konci, jestli Krištof souhlasí. Klidně. A teď bych ale zaspíval něco jiného. Úvod ní zněl Kuževo, tady gridovou. Počkat, co? Ty nevíš, jakou? Ne. No, melodie jako normální znělka jako toho. Akorát tam jakoby máš jako krý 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 krý. A takhle půjdu kole. Aha. Tak jdem? To nebudu zpívat. Budeš? Ne. Budeš? Mm-mm. Jo? Do toho mě nedonutíš. Jedině kdybys to pustil. Jako co bych měl pustit? To není nikde. Podle mě ne. Nevadí. Tak to si tak připravíme. Do příštího závodu si to připravíme. Nahrajeme to do příště a uděláme to i s hudebním podkladem. To si zase dáváme challenge, který stejně nedodržíme, protože já přijdu ve 45. Moment. A inside info od Red Bullu. Hřivnáč trval 3,5 desetiny a Cevrlecha tam začal pouštět TikTok a Hřivnáč všechno ztratil. Lepší než můj týmový kolega, který v Q1 zajede první pokus a potom je oznámí, že jde do vany a vrátí se až na konec Q2. A vidíme u Red Bullu podobnou atmosféru jako v sezóně 21. Na 21. Bůh telefonu je odezva od Tomáše Seplechy. Bůh telefonu. Jinak... Vojtěch Hřivnáč se k tomu ještě vyjádřil. To už bych nečetl. Já bych to četl, jo. Já bych pokračoval dál. Vojtěch Hřivnáč je prostě upřímný a cituji. Ceplecha je fakt kokot na hlavu nemocnej. Ale pojďme si projet strategie. Mám secret info, že by se mělo jet buď Mad Hard, Mad Soft nebo Soft Mad. Dobře, tak děkujeme. Jan Ondráž jde o zajímavou strategii, který startuje na hardech. Jako jediný. Ostatní jezdci nasadili Madka, skoro všichni ze startovního pole, a jenom tři jezdci nasadili Softy, a je to Jan Rauscher, Jaromír Špaček a Miroslav Karpišek. Já jsem zmiňoval v Q1, nebo v Q3 vlastně, pardon, teďka na konci jsem zmiňoval, že McLareny si tu strategii můžou rozdělit a můžou tam vlastně hnát na Jakuba Janovského a dostat ho prostě do problému, že jeden pojede s McLaren dlouho, jeden pojede na undercut a Jakub Janovský tím se může dostat do problému, můžou tam využít i těch safety carů a vypadá to, že Jan Rauscher, že Daniel Pršek pustí Jana Rauschera před sebe a ten se bude snažit předjet Jakuba Janovského, tak to vidím tady já. Tady by podle mě nejlepší strategie byla, kdyby Daniel Pršek zvládl start, dostal se před Jesse Williamsu a poté by to samé mohl udělat Jan Rauscher a následně ujíždět. Dobře, Kuba. Teď tam machá rukama, kdybyste neviděli, ale nechcete mi přepínat. Už toho dneska měl dost. A už mi zase něco jde psát, podle mě. Bohužel, nemůžu vám to přepnout. To by nedopadlo dobře. Vidíš to správně otočený? Vidím. Jo, dobře. Bohužel. Počkej, já to ještě upravím. Neupravuj nic, už se blíží start. To nevadí, ježiš. Jakub Janovský už nám pomalu najíždí na startovní rošt. Vidíme tady i ty strategie od hry. Soft med nebo soft med med. Ještě lepší, Kubo. Ještě lepší, ještě něco ti chybí udělat. Co? Už nemyslím kreslit, ale... No to je jedno. Pojď se soustředit na start.
To jsem nemyslel kůru zrovna. Tak, jestli se nám připravují na start z velké ceny Maďarska, jako Běnovský z prvního místa a za chvilku to všechno vypukne. Pět červených světel nám na Slováky Jurinku zhasly a Daniel Pršek vypadá to, že nemá úplně ideální start, hnedka vedle něho se tlačí Jan Rauscher a Jakub Janovský podle mě taky bude ve velkých problémech. Uvidíme, jak to tam bude vypadat vzadu a Daniel Pršek to tam pouští. Jan Rauscher. Tam málem došlo ke kontaktu. Jan Rauscher, pardon, omlouvám se. A Jan Rauscher se dostává na první místo, hnedka za ním je za Danielem Prškem i Vojtěch Hřivnáš, teďka tam bojuje Tomáš Dějíc s Láďou Křiklanem o páté místo. Dostává se Tomáš Dějíc před Láďou Křiklana, ale... A vzadu nějaký kolize! A tam je Miroslav Karpišek to, podle mě. Miroslav Karpišek je na 20. místě. A vypadá to, že Tomáš Dějíc se dostal před... že Vojtěch Švejnoho se propadl ze 6. místa na 9. Jsme tam měli souboj i do té šikany. Ale skvělý start měl Adam Bem, který se přes posunul o 6 pozic. Takže z 19. místa na 13. Přepáně, teďka tam máme... teďka už si Jan Rauscher vybudoval celkem solidní náskok před Jakubem Janovským a bude tam teďka na něj tlačit Daniel Pršek. Tomu start úplně nevyšel, což ho bude mrzet. No a tam teďka souboj, ale... David Hiller je velmi blízko do zaďka, ten je ale celkem v zádi pole. Uvidíme, jestli se nebude dít něco ještě víc vepředu. Jaromír Špaček a Jan Nemčík. Jaromír Špaček tlačí na Jana Nemčíka. Je to boj o poslední top 10 tříčku. Jaromír Špaček tam teďka měl krásný vjezd té první šikany. Vypadá to, že to vezme zvenku a je to velmi jednoduché předjetí v podání Jaromíra Špačka. Ale Jan Nemčík se tam ještě kouká, ale Jaromír Špaček využívá těch softů a dostává se před jezdce Alfa Romeo. Říkám, tady Pirelli nabízí skvělé strategie, děkujeme moc. A Tomáš Teplecha už je hodně těsně za Janem Nemčíkem. Ale vypadá, tady není kde předjet. A pozor! Kontakt! A Tomáš Teplecha se roztáčí, tam ho asi ťuknul, mám pocit Adam Bem. Sedělo by to tak. Uvidíme, jestli tam není žádné poškození z podání SCHSu. Vypadá to, že žádný vizuální damage tam není. A teďka se tam David Hiller propadl o poslední příčku a tam byl mimo trak totiž. A nemá aktivní křídlo. A to bylo úplně to stejné místo, kde se vyflákal v kvalifikaci. Ano, je to tak. A pojďme zpátky dopředu. Jan Rauscher pořád má se do zestupu okolo 7/10, nedaří se mu ujíždět úplně. Jako ale Vojtěch Švejnoha teďka tlačí na Jana Ondráše. Potom co ztratil na startu, tak využívá toho, že Jan Ondráš má ty hardy a teďka to vezme zvenku v první zatáčce. Krásný souboj v podání dvou jezdců. Ale bohužel tahle rovinka je krátká, ještě ani není povolené DRS-ko. Ale Jan Rauscher vypadá to, že na těch hardech opravdu stragluje a opět. Jan Rauscher udělal tu stejnou chybu co minule, co v kvalifikaci. Jan Ondráš je bez křídla a je tady virtuální safety car. On udělal to stejný co v kvalifikaci, on prostě jel rovně. Z té trojky nebo z té dvojky do té bariéry. Mu prý v kvalifikaci vyskočilo na streamu to pop-up okno a lagla mu hra. Tak asi stalo to stejné a Jan Ondráš končí ve velké ceně Maďarska. Tak to je velmi bizarní, co se týká jestli Ferrari dělo a děje. A už se i dodělalo, protože Jan Ondrášovi už se nic stát nemůže, vzhledem tomu, že teďka půjde asi do kebabárny. Takže to je skvělý výkon v podání jezdce Ferrari, nic neočekávaného. Ale Jan Rauscher už má skvělý náskok před Jakubem Janovským. Tak jak je ten virtuální safety car, tak se ani rozestupy rapidně nezmění. A už se jede. Podle mě. No, Jan Rauscher to pustil. A Davidle dostává drive-thru. Takže pro Ferrari to je nejlepší velká cena, kterou jsem zatím kdy viděl.
To je krásné se na to dívat, to je prostě pro oči, ale Jaromír Špaček tam předjíždí, Vojtěch Chlišovej nohu, to je velmi drsný souboj do té jedničky, bylo tam i trochu kontakt kolo na kolo. A Jaromír Špaček se dostává na 8. místo. A ještě Tomáš Směj a Ondřej Macek. Tam jdu vedle sebe a to samé. Tam je velký souboj. Tam bojuje i Tomáš Ceplecha s Dorem Zaďkem. Velmi těsné to tam bylo, teďka mám skvělé kamery od Codemasters, děkuju moc. O, a tam dokonce došlo možná i k vytlačení. A teďka tam pořád jezdci jsou vedle sebe v té páté zatáčce, to bude velmi těsné, tam kontakt na výjezdu. Velmi těsné, Rozdaďko to ještě zkusí do téhle šikany. Kato je tam ten obrovní další kontakt. To je velmi dirty souboj, tohle Rozdaďko, nevím úplně co tam dělá, pořád se tam zasekávají o ty kola. Využívá toho i Daniel Dostálek, dostává se před oba jezdce. A teďka nevím, co tam Rozdaďko úplně vymýšlel. No. A pozor, Jakub Janovský má DRS na Jana Raušera. Ano, opravdu. Tam stál v tomhle kole nějakou tu desetinku. A tím se tak jako trochu brání před Danielem Prškem. Ale tady ani to DRS nic neznamená, jelikož ty rovinky jsou krátké. A tam je rozkočený. To je Miroslav Karpíšek. Ano, Miroslav Karpíšek opět. Tak jeho... Tradice. A tam máme souboj o 10. místo. Vojtěch Švejn a Aleksandr Bomský. Ale nakonec Aleksandr Bomský tu pozici získává. A ještě Tomáš Teplecha dál do stálek. Tvrdý souboj do druhé zatáčky. Tak já tam pojedu side by side do té rychlé pravé, to je velmi nebezpečné, ale vypadá to, že jestli si to podrželi. Opět jako minulé kolo, Tomáš Teplecha, akorát tentokrát jsem Alpinu a ne Haasu. A teďka tam Tomáš Teplecha vyjel mimo trak trochu. Pojďme zpátky dopředu na Jakuba Janovského, který je 6 desetin za Janem Raušerem. A vypadá to, že to byl kontakt mezi Dorem Zaďkem a Tomášem Ceplechou, tak tam to pokračuje. Ale Tomáš Ceplecha jede zvláštně, tam vypadá jako, že má možná poškození. I když ne, pokračuje dál. Tady se teďkom nic nestane, ale pojďme hlouběji, do pole. Pojďme na Vojtěcha Švejnu, který je kousek a tam Tomáš Měj a Adam Bem bojují. Do zatáčky číslo 1, Tomáš Měj to zvládl bez problémů na DRSko. Ještě na výjezdu uvidíme, jestli Adam Bem toho využije a dostává se zpátky vedle něj. I bez DRSka a pořád ten souboj pokračuje. Do zatáčky číslo 2. A tam byl trochu i kontakt té druhé zatáčce. A jen Raušer mezi tím už má 3 sekundy. Na to, že jsem říkal, že Maďarsko není úplně dobré na bojování, tak teďka tam tady jezdci provádí skvělé souboje, bojuje se tam i vepředu. Vojtěch Švejnoha z jezdci Alfa Romeo tam bojuje. Dostává se před Jana Nemčíka. A Jakub Janovský už je těsně za Janem Raušerem. Tomu už podle mě ty softy budou odcházet pomalu. Můžeme se podívat plně i na ty časy. Nejrychlejší má zatím Jakub Janovský 18.7. Jak chtěl Marek Ivánek. A Jan Raušer, nevím, jestli si toho všimnul, tak dostal 3 sekundovou penalizaci. Já jsem to říkal. A, dobrá. Tak já jsem akorát nevnímal. Já jsem se soustředil na ty rozestupy v zádi pole. A tady už podle mě přijde předjetí od Jakuba Janovského, který byl 3 desetiny za Janem Raušerem před tuhle rovinkou. Jakub Janovský je velmi blízko a vypadá to, že nám bere vedení ve velké ceně Maďarské. Jan Raušer tam ještě zkouší po venku podržet. Tak asi připravuje lid ten vjezd a Jakub Janovský bude muset udržet zvenku do té druhé zatáčky, což úplně nejde a Jan Raušer to tam pouští ještě na brzdy velmi pozdě a zatím to vedení brání, tady odvádí skvělou práci pro McLaren. A Vojtěch Švejnoha tam bojuje s Aleksandrem Bomským, zvenku po čtvrté zatáčce tam bojuje, velmi těsné souboje tady. Ale Aleksandr Bomský brání svoji pozici, pořád si udržuje tu devátou příčku. Tak tam i Vojtěch Hřibnáš velmi blízko, ty souboje tam zdržují to pole. A teďka je tam vláček vlastně 4 aut, které bojují o první místo. Ale když si vezme, že už ta první čtveřice odjela, tak to je něco neskutečného. Opravdu je to tak. Ale mám pocit, že další rovinku už musí přijít ten také od Jakuba Janovského. Nesmí ztrácet čas, teďka tady Jan Raušer udělal trochu chybu.
A jako Janovský si připravil krásně věc té poslední zatáčky, tady už si myslím, že Jan Rauscher to nemůže nějak ubránit. Jakub Janovský jde teďka zvenku, zkouší to z jiné strany než předtím. A tady vypadá, že Jakub Janovský nám bere. Bedení velké ceny Maďarska. Jan Rauscher nedokázal nějak využít toho výjezdu. A tady podle mě se budou už muset jestli McLarenu prohodit, jelikož ty softy odcházejí. Ano, Maďarsko má opravdu velký tire wear a bojuje tam opět Vojtěch Švino s Alexandrem Momským, ale ne a ne se dostat před něj. Teďka to zkouší opět zvenku a ještě víc pozdě na brzdy šel jak minule. Teďka vypadá to, že je to celkem nadějné, velmi těsné souboje do třetí zatáčky a Vojtěch Švino se dostává na deváté místo. A vidíme, jak Jakub Janovský už odjel nad sekundu Janu Rauscherovi. Tak Jakub Janovský opravdu, ale Jan Rauscher už měl dávno propustit tu pozici. Ono je problém, že tady není kde, jak je těsně za nimi Vojtěch Hřivnáč. To je pravda. Který možná bude útočit. Na Daniela Prška. A možná tady ještě bude lepší, když Daniel Pršek předjede právě Jana Rauschera někde na DRSku v klidu. A tak tady podívám... McLaren nemusí hrát týmově. Ale Daniel Pršek už, tam je už rozestup 2 sekund. Na Jakuba Janovského, což bude velmi těžké stáhnout. Teďka tady ale Vojtěch Hřivnáč ještě může zkazit vlastně týmový plán McLarenu a může tam zaútočit na Daniela Prška, ale je celkem daleko a Daniel Pršek opravdu předjíždí Jana Rauschera, McLareny prohazují pozici, ale vypadá to, že bojují celkem tvrdě. Kontakt to mezi McLareny a Vojtěch Hřivnáč toho využívá. Tady je neskutečný souboj o druhé místo, jde zvenku do druhé zatáčky. Daniel Pršek to brání, Vojtěch Hřivnáč bohužel neměl dobrý výjezd druhé zatáčky a Daniel Pršek teda zůstává na druhém místě. Ale tam se to ještě málem velmi zkomplikovalo pro McLareny. A tam se bojím, jestli nebude jeden z McLarenů mít třeba nějaký damage, protože tam došlo fakt k té kolizi křídlo na křídlo. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že a teďkom Daniel Pršek už trochu odjíždí od Hřivnáčovi. Ale nestrahuje Jakuba Janovského. Tady je teďkom zajímavé, co jestli zvolí, jestli pojedu na hardy nebo na softy. Tam je taky to zajímavé okno, že se dá jet oboje. Tady v Maďarsku. A Vojtěch Hřivnáč je půl sekundy. Od Daniela Prška, jestli bude mít podobný setup jako v Americe, tak by mu to mohlo vyjít. Ale nevypadá to tak. A můžeme se možná posunout trochu níž. Tomáš mě je hodně blízko za Janem Nemčíkem, ale stačí mu to nebude ještě. Na téhle rovince. Na té další, je, teď už je hodně, teď je nalepený na zadním křídle. Jana Nemčíka posílá to. Velmi těsný souboj, tam byl trochu kontakt, Tomáš mi to trochu ztratil. A Jan Nemčík si brání svoji 10. příčku. Tam to byl velmi těsný souboj. Já jsem se chtěl mutnout a nechci jsem přepost scénu. Jak jsem myslel. Co jsi dal za scénu? Ne, já jsem jenom tam skočil přechod a já jsem tam přepl zpátky, ale... jsem to trochu zadusil. No, to jsem slyšel, no. Jsem rád, že oba dva už jsme od prvního závodu Akademie nemocný a pořád nic. A Vojtěch Hřivnáč. Už je mimo DRSko, Daniela Prška. Daniel Pršek nasadil velmi velké tempo. A ztrácí... už 3 sekundy na Daniela Prška. Ale 3 sekundy, skoro 4 ztrácí Daniel Pršek na Jakuba Janovského. Ten má DRSko, Jan Rauscher nemá. Ten možná přijde i útok o to čtvrté místo. Jan Rauscher, tady ještě ne. Jan Rauscher bude muset zajet do boxu v blízkých kolech. A Vojtěch Švejno a Jaromír Špaček. Vojtěch Švino se dostává v první zatáčce před Jaromíra Špačka, ty softy už opravdu umírají. A Jaromír Špaček ty pozice na začátku viděl, teďka je pomalu začne ztrácet, teďka tam Tomáš Pěj opět bojuje s Janem Nemčíkem. A dostává se dokonce i před jezdce Alfa Romeo, teďka tam přijde možná switchback ze strany Jana Nemčíka, a pozor, chyba. Tam byla chyba na výjezdu. A Jan Nemčík teda pořád brání tu svoji 10. příčku a Tomáš Pěj pořád není schopný se dostat na to 10. místo.
Pojďme zpátky na to místo čtvrté, kdy Tomáš Dědic je 2/10, tam už pomalu blízko útoku. To je otáče číslo 12, pokud se nepletu. Ale tady na té cílovce už ten útok 100% přijde. Tak nepřijde, já narovčer míří do boxu. Tady podle mě není o čem, ty softy už museli odejít. A Mězo dobře v boxech, jestli nebude měnit náhodou i to křídlo po tom kontaktu. Ale nevypadá to tak. Vypadá to jenom na gumy a jede na hardy. Je tam bojuje Daniel Dostálek s Adamem Bémem o 12. místo. Když z Alpinu se dostává před desce Hásu. Ale Daniel Prček už ztrácí 4 sekundy na Jakuba Janovského. A teďka tam bojuje opět Jan Nemčík s Tomášem Tmějem. A těma soubojema ztrácí celkem dost času. A teďka se nám to celkem roztrhalo to pole. A žlutá vlajka. Žlutá vlajka, tam je... Roztočený Adam Bem. Ano, Adam Bem je roztočený, propadá Hazardovo dolů, teďka málem Jan Rauscher tam sejmul. To by bylo velice nepříjemné pro Jana Rauschera. Hned po výjezdu z boxu, tahle situace. A Daniel Pršek ztrácí 4 sekundy na Jakuba Janovského. Vojtěch Řimnáč další dvě. Teď se na to čelo závodu trochu rozstřelalo, ale pořád. Jaromír Špaček, Jan Nemčík, Tomáš Tmějí, ti jsou tam hodně blízko u sebe a tady podle mě přijde útok od Jana Nemčíka. Na Jaromíra Špačka. Ale to tak, Jan Nemčík to posílá do... té první zatáčky. Vypadá to, že se udrží to 8. místo. Tady jsem chtěl tohle. Teďka čekáme jenom na, to, na tu dobu, když než zajedou ty jezdci na metkách do boxu. A i na tu dobu, kdy Tomáš mě předjede, Jaromíra Špačka. To je pravda. Ale Jaromír Špaček se celkem drží. Jana Nemčíka, mezi tím se nám tam bojuje David Hler a Miroslav Karpíšek. Souboj o 17. místo. To samé teďkom Jan Rauscher a Tomáš Teplecha, jsou hodně blízko u sebe. Jan Rauscher nechce ztrátit čas za jezdcem Red Bullu. A tady Tomáš Teplecha udělal celkem chybu na výjezdu z té rychlé pravé, ale tady Jan Rauscher nemá úplně prostor na žádný útok, takže se musí počkat na to DRS rovinku. Tady pokud Tomáš Teplecha je dobrý, tvůj kolega by Tomáš, měl brzdit Jana Rauschera. Tomáš Teplecha jede velmi pomalu tím posledním sektorem, takže možná máš pravdu a právě to se tady děje. Tam Jan Rauscher byl nalepený na jeho zadním křídle. Úplně. A Tomáš Teplecha pozdě... dokonce tlačí Jana Rauschera do té boxové stěny, ale nebylo to úplně nic nelegálního, bych řekl. Ale Jan Rauscher se dostává před Tomáše Teplechu. Ale myslím si, že Tomáš Teplecha odvedl celkem dobrou práci v tom zpomalení, aspoň v tom třetím sektoru, tam jel opravdu jako šnek. Je tam 21 sekund mezi nimi teďkom. Mezi Vojtěchem Řimnáčem a Janem Rauscherem. Takže to mohlo být. Nevím, kolik tady ztratíte v boxech, ale zjistíme to za chvíli pravděpodobně. A možná bych se... Adam Bem a Miroslav Karpíšek. Tvrdý souboj do první zatáčky. O poslední místo. A Miroslav Karpíšek. Miroslav Karpíšek roztáčí opět. Miroslav Karpíšek se roztáčí na výjezdu z té jedničky. Ale nevypadá to, že měla nějaké poškození, ale určitě tam bude poškození talentu. Co Adam Bem tam tlačí na Davida Hellera, tady ti jestli si můžu jenom v klidu fajtit, těm už. Tady pravděpodobně o nic nejde v tom závodě, ale Laďa Křikla nejde do boxu, už jsem celé kočetám nějaký souboj, ale bude tam souboj mezi Janem Rauscherem a Donem Zaďkem. Opět jednoduché předjetí na DRSku. Jan Rauscher získává další pozici, ty nové hardy letí. Je vidět, jak jsou rychlejší oproti metkám.
A Jaromír, další jezdci v boxech. A tam přijde útok podle mě od Adama Bema. Adam Bem ztratil kontakt. Na brzdách to ztratil Adam Bem a postrčil Davida Hillera a tady tu pozici by si neměl přenechat. Tam určitě přijde nějaký trest pro Adama Bema. To bylo taková vypoklonkování ztrati. Určitě ne něco, co by se Davidu Hillerovi líbilo. Tady by se ta pozice měla vrátit, ale otázka je pro Adama Bema, jestli se mu vyplatí vrátit tu pozici, anebo nechat si tu pětku, můžeme ukázat pneumatiky, teď už to jsou jenom Metka nebo Hardy. A vidíme, že Daniel Pršek, Vojtěch Rymnáč, jedou do boxu. A Jakub Jarovský zůstává ještě jedno kolo na trati, ale myslím si, že tam žádný undercut ho nemůže úplně ohrozit, přece jenom měl rozestup velmi velký. Na trati nám zůstává i a Daniel Pršek, jo, na nic, v pohodě. A Vojtěch Švinoha. Stejně tak jako Tomáš Kmej, který je momentálně na čtvrtém místě. Daniel Dostálek taky zůstává na trati. A nakonec Jan Rauscher je před Danielem Prškem, takže tam ho Tomáš Teplech asi tolik nezpomalil. Ale myslím si, že tady, když McLaren bude hrát týmově, tak Jan Rauscher buď bude útočit na Daniela Dostálka, anebo pustí před sebe Daniela Prška. Podle toho, jak to Janu Rauscherovi pojede, teďka přece jenom Daniel Pršek má studené ty hardy, takže nemůže úplně ještě tlačit na Jana Rauschera před ním. Ale můžeme asi říct, že Janu Rauscherovi ta strategie úplně nevyšla. To určitě ne. Podle mě i on očekával mnohem víc od té strategie, že minimálně na tom startu odjede a i ten undercut, že mu vyjde líp, jak Kumenovský je v boxe mezi tím. Když můžeme podívat na něj, kde vyjede. Teďka tady je velmi blízko McLareny! Daniel Pršek válem sejmul Jana Rauschera. Ale nakonec k poškození nedošlo, ale tak tam to bylo o milimetry, nevím jestli si to stihnu. Když tak to klipni. A uvidíme. Takže co Jan Rauscher už se tady žene do útoku. Tady ho předjede i Daniel Pršek. Na té ledovince a možná předjede Jana Rauschera. Tak tady to je double move od Daniela Prška, stejně jako napřed v Americe, ale Jan Rauscher vypadá to, že se nechce vzdát úplně, tady McLaren nehrajou týmově. A teďka už tu pozici musí vzdát a Daniel Pršek se dostává na třetí místo a ztrácí vlastně úplně stejně na Jakuba Janovského jako předtím, trochu protože tam žádný undercut nebyl. Nebylo tam víc, neměl 5 sekund? Ne, nemyslím si. Ale i tak to není žádný markantní rozdíl úplně. Teďka tam bude Ondřej Macek s Tomášem Tmějem do druhé zatáčky. Ondřej Macek to tam posílá. Vojtěch Rymnáč do té herpiny, malem to tam poslal Daniel, dostal, jak mu to tam zabránil. Takže mám vlastně jenom 2 jezdce, co nebyly v boxech. A to je Vojtěch Švejnoha a Daniel Dostálek. A Jakub jenom zkusí těsnit za Vojtěchem Švejnohou. Teď mu dostane ještě DRS-ko zdarma. Vojtěch Rymnáč se posílá, no, do Jana Dostálka ve třetím sektoru. A dostává se před něj, teďka bych se zase soustředil právě na Jakuba Janovského. A Vojtěch Švejnoha zůstává velmi dlouho na té trati. Když podle mě promarnil to ideální pit window. A teďka se dokonce i portnul za Jakuba Janovského, tak to bylo velmi, velmi jednoduché předjetí ze strany Jakuba Janovského. Daniel Pršek nám mezi tím vzal nejrychlejší kolo. A Daniel Pršek stál nějaký ten čas. Máš pravdu. A Tomáš Vidic se dostává před Daniela Dostálka. Že Daniel Dostálek už se propadává. Se jenom ty metka už musí být taky velmi ojeté. A už to úplně nepojede. Ty hardy už budou rychlejší rozhodně ty nové. A teďka tam bude i Dodo Zaďko s Tomášem Ceplechou, tady dvojice se nám vrací zpátky a jdou do sebe pořád souboj. Velmi tvrdě, kontakty na rovince, úplně zbytečné, došlo k dalšímu kontaktu a Tomáš Ceplecha je roztočený, ale udržel to. Velmi těsné momenty. Tady určitě přijdou nějaké reporty. Dodo Zaďko do toho jde velmi tvrdě. Ale stejně taky Tomáš Ceplecha. Tam může jenom na té rovince, když to... Bourání do sebe bylo úplně zbytečné. Ale to se prostě občas stane, Vojtěch Švejnoha pořád zůstává na trati. A Daniel Pršek už je těsně za ním.
Tady cítím safety car možná jenom právě z těch dvou Tomáše Ceplechy a Doda Zaďka z těch soubojů. A Daniela Prček se dostává před Vojtěcha Švejnohu. Takže tady není úplně o čem. A uvidíme, jak se bude stahovat teďkom. Je to 3,5 sekundy, stáhl tam něco málo. Tady bojuje i Tomáš Opatyka s Jaromírem Špačkem. Tomáš Opatyka na něj velmi tlačí, vypadá to, že je o dost rychlejší. Zároveň je tam i blízko Vojtěch Hřivnáč, Janu Rauscherovi. Tak tomu bych možná sledoval na tvém pohledu, já tady mezi tím budu sledovat ten souboj vzadu. Janu Rauscher, jo. Jistě. Ano, šéfe. Vojtěch Hřivnáč je opravdu hodně blízko, jsou to 3/10. Tady před zatáčkou číslo 12. A tady bude podle mě nějaký útok už na té cílovce. Pokud by Jan Rauscher nestál nějakých těch 5/10 na Vojtěch Švejnohu nějakým zázrakem. Když tady bych se ani nedíval na tom, jak Vojtěch Švejnoh má ty gumy ojeté. A podle mě tady je vidět ten rozdíl v těch pneumatikách mezi Janem Rauscherem a Vojtěchem Hřivnáčem. Vojtěch Hřivnáč má velmi, teďka velkou šanci na to, aby přijel Jana Rauscher, jde tam zvenku do první zatáčky. Velmi těsné mezi jezdci a Vojtěch Hřivnáč se dostává před jezdce McLarenu. Tady Jan Rauscher má opravdu nejvíc ojeté ty hardy ze všech. Až na teda Miroslava Karpiška, ale... A Jaromír Špaček a Tomáš Opatyka spolu bojují o 9. místo. Ano, máš pravdu, do druhé zatáčky to bylo velmi těsné. Teďka to tam Jaromír Špaček ztrácí. A přední křídlo tam úplně celé odpadlo. Ale a teďka možná přední safety car. Ano. Teďka bych se možná podíval na ten moment těch McLarenů. Tak když mi ho ukážeš. Nech ti zapnu sdílku. Já nás jenom musím přepnout do studia. Jenom bych počkal, až se dostaneme do oblasti boxů. Jestli někdo pojede nebo ne. Jo, teď mi to... Nechtě. Ale tablo nevadí. Čepnu. Teď podle mě Vojtěch Švejnoha může trochu aspoň něco vydělat. Dneska už bych to měl mít líp nastavené než minulý závod v Americe. A uvidíme, Vojtěch Švejnoha jede do boxu. Daniel Pršek také. A tady by možná mohly přijít i ty softy nakonec. Bylo by to hodně riskantní. 15 kol do konce. A, ty a Jakub Janovský jede na softy. A to samé musí je Daniel Pršek. Jan Rauscher. No, Jan Rauscher nasazuje Metka. Jan Rauscher nasazuje Metka. A mám pocit, že to je i lepší volba. I když teda ten safety car, když to vezmeš, tak bude zbývat tak 10 kol do konce. Ale ty softy opravdu rychle umřou. A Jan Rauscher, mám pocit, že se tímhle s tím i vrací zpátky do hry. A Daniel Pršek bude, no, bude mít velmi velkým těžkou tlakem. Práci. Ano, jelikož velkým tlakem. Jen dvě pozice za ním je Jakub Janovský. A pojďme se posunout, přesně tady do studia. A ukážeme si ten tvůj klip. Ano. Já se tady jenom musím nakliknout. Tady to bude takové, tady budou trošku zmatky. Takže, máš to zaple? Mám to zaple, mám to, sdílím ti to. Dobře, takže já to přepnu tady. Tak. Můžu? Můžu? Pustit. Můžeš. Je to teda křížankem, takže vypnu ten nápis teďkom. Tady vlastně teďka vidíme souboj mezi Janem Rauscherem a Danielem Dostálkem. Daniel Dostálek tam rozdíl velmi brzo, tím pádem i Jan Rauscher a Daniel Pršek. Tam můžeme podívat, jak blízko to měl. Tak to bylo hodně těsný mezi jezdci McLarenu. Tady si to můžeme dát ještě zpomaleně, jestli to půjde rychlost. Tady, 0,5. Čkat. Tak. Teďka budeme čekat. Dramatický tady slow motion záběr. A opravdu, když jsem to viděl, tak jsem úplně viděl, jak už to přední křídlo odlítává a měl to opravdu velmi těsné. Tak a to všechno. Jo, mám se, byl tam dvojitý sám teďkom, ale nevadí, už... Jsme zpátky, teď má tady Křižan ukazuje plochu ještě, takže můžeme to přepnout zpátky na Křižankem.
ještě vypněj to sdílko a pojďme zpátky do studia tím pádem. Já to tady teďkom všechno musím naklikat znovu, jak jsem měl. Tak. A můžeme jít tím pádem jít zpátky na trať. Mám všechno nastavené. Mně teda pár jezdců na softech, většina jezdců na metkách. A Křižan to líbil. Tak jsem rád. Nevím, co tam zkoušel. Ale... už mi i píše. Modrá smrt. Takže dneska to asi budeme mít bez Kuby. Jo, tak nevadí. Stejně tady máme teďkom safety car. Vy mi teďkom můžete napsat do chatu, kdo si myslíte, že z těchto jezdců na tom nejvíc vydělal. Jestli to byl Daniel Pršek, Jakub Janovský nebo Jan Rauscher. Samozřejmě můžou to být i ostatní. Ale tihle tři tam tak nejvíc bojovali. O to pódium. I Vojtěch Švejno, co tam přimotal na to čtvrté místo. A je na softech, takže to by mu mohlo taky vyjít k dobrému výsledku. Ale to beru spíš tak, která z těch tří strategií bude nejlepší. Jestli zůstat na hardech, jedna softy nebo jedna metka. No, Pršek si tam nechával trochu rozestup, byl jsem chvíli zmatený. Co se dělo? Marek mi napsal, že Daniel Dostálek na tom nejvíc viděla. Je na sedmém místě. Uvidíme, jak mu to vyjde. Dostal jsem bombardák od kompu. Píše Kuba, no. Tady podle mě každá ta strategie má něco do sebe. Na hardech, jestli se nechali tu pozici na trati, ale budou mít hodně velké problémy udržet ty jezdce za sebou. Na softech to bude těch prvních pár minut výhoda, zbytek bude problém. Já tady jenom rychle nastavím Kubu ještě. Teď se mi zapne. I když vlastně nemusí tě nastavovat, protože se pak půjdem do rozhovoru, takže... takže to je jedno. No. Se stane jenom mě tohle z toho. Jedině, že bych chtěl používat Křížankem, ale tak to je asi jedno. To už nemusíš asi ani. A plně safety car nám zamíří do boxu v tomto kole. Super. Takže jsi přišel úplně včas. Ale asi nestihnu. Tak můžeš moje sdílko. Jo, Pršek jede přibližně pořád to stejnou rychlostí. Tak jak by se mělo. Je tam velký rozestup mezi Vojtěchem Švejnou a Janem Rauscherem. Tam je možná nějaká speciální taktika od McLarenu. A Daniel Pršek už to rozjíždí. Hodně dobrý restart. A tam měl hodně dobrý restart i Jan Rauscher, který toho využívá hned a je vedle Vojtěcha Švejnohy. A tohle je to, co McLaren potřeboval. A Jan Rauscher se dostává před jezdce Astonu. A už je na tom místě čtvrtém. Která teď má problém, že před sebou má jezdce na softech. A to samé tam bojuje ještě Jan Nemčík a Tomáš Tněj. Opět tihle dva. Dokrát v obrácených pozicích. A jako přijde, už nám to napojil. Nevím, co to je za nuba. Jo, díky. A pojďme zpátky dopředu. Vidíme tam hodně těsné rozestupy, teď potřebuje ta první dvojice co nejvíc odjet, ale budou to mít těžké. Kde jsem tady, na téhle technické trati, ty pneumatiky hrajou hodně velkou roli.
Jo, teď se mi to tam buglo, ta časomíra. To je zpátky? Mám, ne, takže máme tady virtuální safety car. Nevím, co se stalo, ale to bylo hodně zajímavé, mně se podle mě Vojtěch Švejno portil přes půlku trati. Vojtěch Švejno je na 19. místě a tam byl roztočen totiž. Takže kvůli no, tomu je virtuální safety car. On se mi zničil nic portl, když byli na začátku třetího sektoru. Tak se portl na začátek a Tomáš Teplecha jede do boxu. A jede na metka, tam nevím, co se stalo, ale hodně zajímavá strategie. Vidíme, jestli tam nebudou náhodou měnit přední křídlo, ale neměnili, rozhodně neměnili. Neměnili, aha. Tak a to nevím, to není úplně. Nechápu, co se stalo Vojtěchu Švejnohovi. Ale no, Pika má opravdu jakoby jenovský velkou šanci na výhru, díky tomu virtuálním safety caru. Jinak jestli se nám podle mě připravu restartovat. Ano, tak zelená vlajka vlaje, teď už bez žádné drive through penalizace. A Daniel Pršek teďka musí nasadit úplně neskutečné tempo, aby se dostal pryč z toho DRSka Vojtěcha Hřibnáče. Vypadá to tak, že i to dělá, už je to 9 desetin. Teďka stačí použít i trochu baterky na téhle krátké rovince, Vojtěch Švejno tam mezi tím odstavil v boxech. A Daniel Pršek už má skoro tu sekundu. Ale ne, jestli by nebylo lepší se hrát na Sainze v téhle situaci. A tahat Vojtěcha Hřibnáče v DRSku. Nejsem si tím úplně jistý, každopádně teďka Daniel Pršek se zbavil toho DRSka. A Vojtěch Hřibnáč teda DRSko mít nebude a to znamená, že Jakub Janovský... Nikdo nebude mít DRSko ještě teďko. DRSko až v příštím kole, Kubo. Či, cože? Tak až teďko je to třetí kolo restartu. Jo, takže až v tomhle kole nebyl, takže... Ale i tak Jakub Janovský se dostal. Před Vojtěcha Hřibnáče a možná to už je i Jan Rauscher. Tlačí se tam... Kde vidí sklonku místa, ale nevyšlo mu to do té druhé zatáčky. Já nevím, že tady opravdu zkouší veškeré možné liney těmi zatáčkami, aby se dostal před Vojtěcha Hřibnáče, ale ještě to nevyšlo, musí se počkat. Ale teďka Jakub Janovský opravdu stahuje velmi rychle Daniela Prška, už je to půl sekundy. To bude velmi zajímavý ještě souboj o výhru. A je tam žlutá vlajka, roztočený Arambem. To vypadalo celkem dramaticky. Každopádně Jakub Janovský už je 0,2 za Danielem Prškem. A tady vypadá, že to bude celkem jednoduché předjetí. Daniel Pršek měl zajet do těch boxů za tím safety carem. Tady Jakub Janovský nebude mít žádný problém. Zde se McLarenu, už je hodně blízko. No, vypadá to, že Jakub Janovský nám velmi jednoduše přebírá vedení ve velké ceně. Ale Dana Pršek nám posílá. Velmi odvážně na brzdy. A ubránil to využívá Vojtěch Hřibnáč. Ne, tak ano, nevyužívá. Nevyužívá toho Vojtěch. Ale využívá toho Jan Rauscher. Jan Rauscher se tam dostává. Vedle Vojtěch Hřibnáče. A kontakt. Jakub Janovský to tam velmi prostě zabrzdí na to reagoval. Jan Rauscher došel tam ke kontaktu mezi ním a Vojtěchem Hřibnáčem. Velmi dramatické momenty teďka v souboji o vlastně první místo a pódiové příčky. A Daniel Pršek úplně neskutečně tam vrátil Jakubu Janovském do té první zatáčky. Takže tam bude Tomáš Bem, Adam Bem a Tomáš Seplecha, ale... A mám tady safety car! Safety car! Adam tak. Bem vezdí, ale teď se nevyplatí pitovat. Teďka rozhodně se nevyplatí pitovat a to ještě víc pomůže Jakubu Janovském, protože... Vlastně teďka budeme mít mínko, kde se bude jezdit na té plné rychlosti a tím pádem se ty softy tak nevyužijí a neumřou tak rychle. Já bych nás přepl jenom do studia a chci se podívat na jednu věc, takže já ti tady rychle nastavím. Dobře. Tak, máme to nastavené. A chci se podívat na jednu věc, co tam stala. Tohle bylo podle mě ono. Ne, tak... Dobře, pojď se podívat na... Když se podíváme tady... Já si přepnu OBSku akorát tady. Tak, když se podíváme na minimapu, vidíš, tady je teďkom Vojtěch Švejnoha. Ano. Počkej chvíli. Teď je tady. Aha. A letí rozdíl. Jo, tak to bylo velmi zajímavé. To se úplně nechápu.
Tam nechápu, co stalo. Bylo to hodně zajímavý moment. A skončil bez křídla. Nechápu, jak se dostanete z téhle části trati na úplně odlišný konec. Čvrdlík by věděl. Co tady máme dál? Je teda kvalifikace Jana Ondráše. Taky zajímavý moment. Ale to už neznamená nic, měl se přepnout zpátky na trať. Nebo ještě. Jenom tady udělám rychle dvě překliknutí a tak zpátky na trať. Ale zase na druhou stranu Danielu Prškovi to pomůže, že nebude DRSku tenhle moment. To je pravda, ale myslím si, že tam bude tak velký rozdíl mezi těma hardama a softama, že to DRSko ani nebude úplně tak velký rozdíl, nebo důležitý faktor. To je na to, že si ty kardám ještě jedno kolo na trati vydrží. A Jan Nemčík zajíždí do boxu. Hodně zajímavá strategie. Možná, jestli si neudal křídlo. Možná dostal pětku. A netrak mění přední křídlo. A ještě odpěkává pětku, tak tohle bude opravdu dlouhý pitstop. Měl se podívat na tu, na Daniela Prška, který v ten moment vede velkou cenu Maďarska. Určitě, ale určitě bude mít velkou motivaci to uhájit, to první místo. Domácí publikum by bylo spokojené. Ale bude to mít velmi těžké, vzhledem k tomu, že Jakub Janovský je hnedka za ním na těch softech. Potom je tam Vojtěch Hřebňáč také na hardech, ale Jan Rauscher je tam čtvrtý na metkách. A ten toho může taky využít. Ale viděli jsme, že má celkem problém se dostat před Vojtěcha Hřináče. Teďka už nám ředitel svých závodů oznámilo, že safety car zajede do boxu tohle kolo. Takže se ještě připravují na restart. A Jakub Janovský nerestartuje. Daniel Pršek je nový Jakub Janovský. Dá se říct v tomhle závodě. Dva safety cary, dvakrát restart od jezdce McLarenu. Můžeme ukázat ještě pneumatiky rychle. Já jsem ukázal. Dobře. Každopádně, závod byl restartován, Daniel Pršek to vychytal celkem dobře. A Jan Rauscher opět, dobrý restart. A tlačí se tam vedle Vojtěch Hřebňáče, který mu ale nechal místo na tom insideu. A Jan Rauscher to skončí zvenku. Má tam velmi dobrý výjezd i průjezd první zatáčkou. A vypadá to, že se dostává před Vojtěcha Hřebňáče. Tak to byl velmi hezký. A tam žlutá vlajka opět, dva roztočené monoposty. Doro Zaťko a Jan Vyspačí, vypadá to. A teďka tam McLareny můžou pracovat spolu. Jan Rauscher má ale tu 3 sekundovou penalizaci, což není nic příjemného. Ale minimálně pro tým by mohl bojovat. To rozhodně. Přesně teďka už to bude tou výkonností tak nějak na stejno. Mezi Janem Rauscherem a Jakubem Janovským v těch pneumatikách. Teď by podle mě Daniel Pršek přinejlepším měl trochu zbrzdit Jakuba Janovského, aby se přes Jakuba Janovského mohl dostat Jan Rauscher, který je už hodně blízko. A Jakub Janovský to cítí a tlačí se tam na Daniela Prška. Tam jsou teďka opravdu, top trojka je tam velmi blízko sebe. A další žlutá vlajka. A Miroslav Karpíšek. A tady už
A teďka tam přichází útok ze strany Jakuba Janovského na vedení závodu. Může toho využít i Jan Rauscher. Jakub Janovský to bere zvenku v první zatáčce. Daniel Pršek tam se to tam snaží podržet na tom vnitřku, došlo tam k malému kontaktu. Jan Rauscher neměl úplně dobrý výjezd a Jakub Janovský přebírá vedení závodu v Maďarsku. A tady by podle mě McLaren měli co nejrychleji provodit ty pozice, aspoň ať Jan Rauscher může brzdit Jakuba Janovského a ještě dát nějakou šanci Danielu Prškovi. Tady to úplně nevychytali McLaren, co se týče strategie, ale Vojtěch Hřibnáš je tam velmi blízko Tomáše Dědice. Ale to je spíš, že Tomáš Dědice přes něj dostal a aha, Vojtěch Hřibnáš na těch hardech už nemá moc šancí. A Jakub Janovský tam odjíždí. Tady podle mě, pokud neudělá nějakou chybu, tak tu výhru má jasnou dneska. Po tom, co v USA vlastně nevyhrál, tak se vrací zpátky a zvolil dobře strategii na konci závodu. Bylo to velmi chytré zajet na ty softy a už má náskok 1,5 sekundy skoro. Tady musí dojít k výměně pozic u McLarenu. Rauscher je velmi blízko. Ano, a dochází k tomu, dochází k tomu. Ano, ano. Jan Rauscher se posouvá na druhé místo. Ale pacha na to, Tomáš Dědic to posílá na Daniela Prška. Tam to bylo velmi tvrdé z jeho strany. A Tomáš Dědic se dostává na třetí místo, ale neviděl jsem to úplně přesně. Možná tam ještě přijde k nějakým reportům, protože to se mi nezdálo. Tam Daniel Pršek brzdil dřív, jak změnili ty pozice a Tomáš Dědic podle mě, aby se mu vyhnul, to musel poslat na inside. Tak to podle mě bylo. A tímhle Daniel Pršek hodně ztratil. Rozhodně. Musí se teďka dostat zpátky před Tomáše Dědice. Přece jenom nechce, aby místo něho měl to druhé místo, protože Jan Rauscher má tu trojku. Pokud jim neodjede ještě, na těch metkách by to mohlo zvládnout. Už si nemyslím za tři kola, že to zvládne. A navíc Tomáš Dědic je na softech ještě k tomu, takže tam to bude mít velmi těžké. Je tam ale velmi blízko Adam Ben, tam je ten vláček od vlastně Daniela Dostálka, možná i Vojtěcha Hřibnáče, je tam vláček po Ondřeje Macka. Já bych to řekl. Adam Ben tam je hodně blízko za Tomášem Tměm. Ano, právě teďka jsem to zmiňoval. A Adam Ben bude útočit na té rovince. A pouští to na brzdy do té jedničky, dokonce tam zkouší před Mercedes a je tam kontakt, to bylo velmi optimistické ze strany Haasu a tak to se nepovedlo opravdu, co na to říct. A je tam další kontakt, on se vrácel na trať nebezpečně, strazil tam Tomáše Ceplechu a roztočil se znovu, Tomáš Ceplecha teda nakonec bez zranění. Možná se trochu leknul a to je tak všechno, ale Tomáš Adam Ben tady předvedl sekvenci neuvěřitelného závodění. Teďka tam bojuje, Tomáš Opatika s Ondřejem Mackem, velmi těsně v té šikaně. Krásný manévr ze strany Ondřeje Macka, je tam kontakt. Je. Tomáš Opatika optimisticky to tam držel na tom vnitřku. A Ondřej Macek mu možná nedal dostatek místa, ale řekl bych, že to byl racing incident. A Tomáš Dědic ztrácí už necelé 2 sekundy na Jana Rauschera, takže možná je tam šance, že by to Jan Rauscher ubránil. Ale Ondřej Macek tam zkoušel útočit na Tomáše Tměje, který je na krásném 8. místě. Mezitím tam jsou souboje o 11. a 12. místo, Jaromír Špaček tam teďka bojuje s Davidem Hillerem a Adam Bem to retarnul v boxech. To mi připomíná někoho ze včerejška, nebudu se k tomu vyjadřovat. Každopádně Miroslav Karpíšek ztrácí 23 sekund a do rozačko dalších 24 na Miroslava Karpíša. Ne, to byl Adam Bem, omlouvám se. Ale Ondřej Macek opravdu velmi tlačí na Tomáše Tměje. Je škoda, že nám ten souboj o první, druhé, třetí místo nevydržel trochu déle.
Ale Láďa Křiklán je velmi blízko velkých hřebnáče. Ten nemá DRS teďka momentálně na Daniela Dostálka. Možná teďka se tam snažil, teda teďka se tam možná o kousíček dostal do toho DRS. A ano, opravdu. Bylo to ale velmi těsné, o pár tisícin sekundy. A najíždíme do posledního kola závodu. Tak Alexander Bomský velmi blízko Tomáše Hapatiky, vyjíždí dokonce i mimo trať. Tam vymýšlí asi nový layout. A Tomáš Vidic je po 2 sekundy od Jana Rauschera, takže zatím to vypadá, že druhé místo je jeho. Teďka jenom neudělat nějakou chybu. Ondřej Macek určitě bude se chtít dostat před Tomáše Směje, přece jenom je velmi blízko a je to poslední kolo závodu, takže do toho chcete dát všechno. A tady už to bude velmi těžké předjet. A Tomáš Teplka posílá do té herpiny, teda do té šikany. David Hlavec nám pohl na brda, ještě kontakt na návratu na trať. Ježišmarja. A tam krásný, do tebe pořád jedu. A ještě další kontakt. Tak to je. A další kontakt. Další kontakty. Jeje, kluci. Co se nám to děje? A pojďme se podívat na Komajanovského, který míří do cíle. A tam byl další kontakt, tam opravdu, on si to posílal na Tomáš Šetně a byl tam skoro v bariéře. Teďka se nám tady kluci trochu zbláznili. A Dan Prešek se nám propadá, tam byl nějaký bug, nebo on měl pencly? Každopádně, gratulujeme Jakubu Janovskému k vítězství. Dále je tam Tomáš Dědic, potom Jan Rauscher, McLaren tohle dnešní závod vůbec nevyšlo. A potom je tam Daniel Dostálek na krásném 4. místě, Vojtěch Hřivnáč 5., Láďa Křiklán 6. a Daniel Prešek 7. Ale Daniel Prešek neměl žádnou penalizaci. Já si taky myslím. Tam, tam ho to muselo bugnout. Ne, měl trojku. Měl? Když dostal v posledním kole. Aha. Tak to zamrzí. Tohle je strašně nepříjemné. Ne, v posledním stát kole jí nedostal, on jí měl, počkej, 34. kolo jí dostal. Můžeme se na to potom podívat v race directoru. Každopádně, krásná strategická jízda od Jakuba Janovského, zvolil tam chytře ty softy za safety kárem. Stejně tak jako Tomáš Dějic, oba dva na tom vydělal neskutečně. Jan Rauscher na 3., Daniel Stále 4., Vojtěch Hřivnáč 5., Láďa Křiklán 6., Daniel Pašek 7., Tomáš Hapatika potom 8., Tomáš Tněj krásný výsledek 9. místo, Ondřej Macek 10., Jan Nemčík 11., Alexander Bomský 12., Jaromír Špaček 13., potom je tam Tomáš Ceplecha a David Hiller, který nám předvedli super souboje v posledním kole, to bylo úplně krásné se na to koukat, potom je tam Miroslav Karpišek 16., Doro Zaďko 17., ten tam taky předváděl krásné souboje s Tomášem Ceplechou. Adam Bem 18., který ale už nedojel závod, stejně tak jako Vojtěch Švejnoha a Jan Ondráš. Dano, protože ty warningy dostal od 30. kola výš, podle mě, pokud jsem se díval, nebo jeden 24 a zbytek 30 a 34, takže během 10 kol. První penalizaci to měl dokonce i 17. kolo, potom 31 a potom 34. Jo, tak takhle no. Každopádně, my tak, se pomalu přesuneme na rozhovory, já tady se tak ženu do rozhovoru a zapni se. Tak jenom, jestli se mi zapneš. Tak, ještě tady mám nádhera. Takže to byl Janovský Dědic Rauscher, že jo? Janovský Dědic Rauscher, ano, je to tak. Takže můžeme do studia. Kde křížan je? Tady. Tak. Jakub Janovský už se nám poslušně připojil, ten už je na to zvyklý. Ten už... Já bych možná i u Jakuba Janovského začal. Takže... Ahoj Jakube, gratulujeme ti k vítězství. Ahoj, ahoj, zdravím vás, děkuji. Já na tebe mám asi jednu důležitou otázku. Ty jsi jako jeden z mála, vlastně mám pocit, že jste byli jenom dva, Tomáš Dědic a Jakub Janovský, že jste zajeli na ty softy pod safety kárem, což bylo velmi chytré rozhodnutí, i když asi víme, že ty softy velmi rychle umírají, tak ty safety káry vám pomohly a
Takže to byla velmi, velmi vlastně chytrá strategie na ty softy a byl jsi si jistý tím, že to zvládneš dojet? Ale tím, že to zvládnu dojet, jsem si jistý byl, protože jsem si to přesně tady kolem toho kola, jak to bylo 20. 21. zkoušel jako v tréninku, zajížděl na ty softy právě, kdyby náhodou se to stalo. Takže jistý, že to dojedu, jsem si byl, ale spíš jsem si nebyl jistý, jestli pojedu jedinej nebo pojedu všichni. Ale jako od začátku jsem byl asi rozhodnutý, že musím jet, no. Protože pak to bylo vidět, že kdybych nejel, tak kluci prostě neměli šanci, no. To bylo nebránitelný pak. Každopádně, nevím, jestli když to má ještě nějakou jinou otázku. Já popravdě, ne, protože ty jsi vlastně na startu bojoval vlastně s McLarenama. Aha, je to tak. Ale tam pro tebe dobře Janu Roušerovi odešly ty softy celkem brzo, že? Jo. Vlastně přes něj dostal a pak si už ujížděl, pokud se nepletu. Jo, přesně tak. Já jsem se divil docela, protože já jsem ho předjel asi v 8. kole. A pak jsem se trošku divil, že kluci podle mě tam fightili spolu, protože tam byly dva McLareny. A já jsem během jedné zatáčky udělal asi 2,5 vteřiny. Nevím, čím to bylo. Já jsem myslel, že se pustěj, že Pršek půjde před Roušera a že mě bude stíhat. Ale nebylo to tak, a najednou jsem viděl, že mám 8 desetin, pak jsem se podíval za 2 zatáčky a měl jsem 2,5 vteřiny, takže... Tam došlo i myslím k menšímu kontaktu mezi nimi, ale nejsem si jistý už teď. Takže to mi pomohlo i hodně, no. I hodně jako na sebevědomí prostě, pak jsem viděl 2,5 vteřiny, tak jsem prostě ušel v klidu pak, no. Ale jak jsem byl v tom sandwichi, tak to bylo hodně nepříjemný, no. To bylo... Do každé zatáčky jsem se bál, mě to tam neposlal ze zadu, pak jako jsem zase nevěděl, jestli já mám útočit někde jinde než na tom DRSku, takže to bylo takový hodně nervující, no. Pak ještě... Tak vlastně... Dan Pršek tam na mě udělal krásný switchback, to bylo, to jsem fakt nečekal, to bylo... Já jsem ho tady chválil při tom závodě furt během té safety cardy, protože to bylo strašně krásný, sice to bylo proti mně, ale bylo to skvělý, no. A vlastně ty jsi tam v tom sandwichi byl dvakrát, jak jsi to zmiňoval, tak za začátku a potom posledním safety cardy. Jo, byli zase v té formaci. Máš pravdu, no. To je hodně nepříjemný, no, protože oba dva kluci jsou rychlí a... Prostě nikdy nevím, jestli mám bránit, jestli mám útočit, naštěstí mi to zase vyšlo dneska, no, takže super. A poslední věc, ty jsi po Americe říkal, že ti Maďarsko tak moc nesedí, takže mám jednu otázku. Další trati taky nesedí, jako jestli máme počítat jako s Vinem, nebo... Rakousko mi sedí, tam jsem vyhrál i loni, takže... Tam jo. Jo, takže... Ale jako takhle, Maďarsko mi nikdy nešlo, ale já jsem tím strávil celý týden tréninkem, takže... Když jsem pak viděl časy v time trialu, takže jsem si byl jistý, že mi to půjde, měl jsem dobrý sebevědomí, no. To je prostě neskutečně, jak tady jestli akademi trénují víc, jak já a s Krištofem. No, dohromady ještě k tomu. No. No nic, tak gratulujem, Kubo. Jo, děkuju. Můžeme jít dál. A druhý byl Tomáš Jidic. Ano, Tomáš Jidic. Pravím. Tak gratulujem. Dneska já popravdě... jsem nečekal, že skončíš jako obě na pódiu a nevím vůbec na co tě ptát. Já bych se zeptal. Ale jednu otázku bych... Ne, já bych měl jednu otázku a začal bych tím, jak se ti vlastně, jaký máš pocit z toho, že jsi poprvé nepostral strategii? Hele, popravdě za to může Vojta, protože Vojta byl vlastně přede mnou v pítech a schválně jsem říkal, ať mi řekne, na co vlastně jde Kubík. Na jaké pneu, takže vůbec jsem to nebylo odzkoušené nic, jako sedl jsem k tomu asi hodinu před závodem, takže to bylo buď a nebo a nějak to vyšlo, no ty softy, sice ke konci jsem se už hodně trapil, že jsem se snažil utéct jakoby Dankovi, protože Danek i na těch hardech jako na mě tlačil dost, ale jak jsem viděl, že chytl trojku nějak před posledním kole nebo kdy to bylo, tak už ten stres ze mě opadl a už jsem se snažil jenom Honzovi jakože držet, nebo ten tež měl 3 sekundy, už jsem to jel spíš ty poslední 2 kola na jistotu. Já jsem měl úplně stejnou otázku, teda abych řekl pravdu, takže... Každopádně gratulujeme k druhému místu, byl to asi nejlepší, vlastně nejlepší strategie byla zajet na ty softy, ale byly jste, mám pocit, jenom 2, takže... Víc tam bylo lidí. Jo, ale ty byly vzadu, takže to je stejně jedno. 4 lidi vepředu a pak asi 2 vzadu ještě. Nevadí. Takže to je tak asi všechno, můžeme gratulovat k druhému místu, skvělý výkon dneska a... Kuju. Můžeme jít na Honzu Rauschera. Takže hello. Třetí místo dneska, takže gratulujem. Dík. Mám jednu otázku, co vám tam stalo, jak už jsme tady řešili vlastně s Kubou, při tom pouštění pozdic. Danovi to tam ujelo na trakci a trošku to tam zatočil do mě.
kdybyste tam byli vlastně v takové blbé situaci, že byste vždycky měli někoho za sebou, že byste se nemohli jít nějak normálně. Je to tak, no. Že v tom prvním případě ty jsi měl za sebou hřivnáče, pokud se nepletu. Nějak těsně. Je to možný, jo. Nebo jo. Teda Dan ho měl za sebou, takhle. A v tom druhém, tak zase za tebou byl těsně Tomáš Dědíček. Jo, jo. Tam... A tam potom z toho přišla ta dive bomba od něj. Nádherná. Jo, jsme... Danek si trošku stěžoval, ale... My jsme potom ještě na streamu, nebo jsme pod safety carem, jsem sledoval takyž pohled Daniela Proška. Ty jsi tam byl za Danielem Dostálkem. A on tě, tvůj týmový kolega, málem sejmul v té jedné zatáčce v třetím sektoru. Tam Dan brzdil asi brzo, ty jsi reagoval na něj a Daniel Pršek tam vletěl a málem si urval o tebe přední křídlo. To byl velmi těsný moment. Já vím, co to bylo. Bylo to tam trošku klouz. Já nevím, jestli jsem brzdil dřív, ale podle mě si myslím, že já jsem reagoval na jazdce před sebou, že jo? Jo, to reagoval později, no. Každopádně gratulujeme k třetímu místu, možná jsme čekali trochu víc, my jsme čekali na začátku, že využijete trochu lidi té strategie, jak jste tam byl ty na softech, Dan na metkách, ale vy jste tam pořád byli v nějakých sandwichích, nebo na vás stačil někdo zezadu a úplně vám to nevyšlo, takže... Já ještě jenom se chci zeptat na tvůj start, protože já jsem ho z těch televizních kamer úplně dobře neviděl, ale ty jsi tam strašně rychle dostal hned na to první místo. Já ani popravdě nevím, jak se to stalo, já fakt nevím. Já nevím, co tam Kuba dělá, ale já si myslel, jakoby, že to má úplně v klidu, protože já jsem do zatáčky nejžděl a byl jsem snad za ním. A jenom jsem to prostě nějak líb vykroužil. Já jsem, jestli do toho můžu skočit, tak to, já jsem spíš bránil Prška právě, no, protože jsem nevěděl, že tam, že tam budeš ty, takže já jsem spíš najel jakoby doprava. A vůbec jsem tě tam nečekal, no. Tady máme takový rozhovor mezi jezdci. Cooldown room. To bychom měli taky udělat cooldown room, víš co, vždycky jako pódium se nechat pokecat mezi sebou a pak až jako na rozhovory. Ale tak můžeme gratulovat všem a už to nebudeme dál protahovat, už tak máme 4 hodiny navíc. To je pravda. Já už chci hrát. A příští závod nás čeká po Vánocích 8.1. v Rakousku. Takže se můžete rozloučit s mojí skvělou váleční čepičkou, uvidíte už až za rok. Budu zase muset předělávat to studio, protože jsem se samozřejmě neuložil to staré. Takže nevadí. A tady vlastně za ty, to budou 3 týdny podle mě. Raz, dva, za 3 týdny. Tak se jedou všechny 3 ligy, pokud se nepletu, jo. Po Vánoční. A možná budete mít tady na Academy streamu i pár překvápek, co se tady připravíme. To určitě. A nezapomeňte, bude se začínat 4. liga, na to jsem úplně zapomněl, která by se měla taky v tom týdnu. Ano. Bude buď úterý, středu, čtvrtek nebo pátek, ještě se to hlasuje, nejvíc to vypadá na úterý nebo pátek, ale vy se dozvíte včas. Samozřejmě dáme info na Instagram, takže se můžete na co těšit. Kdyby se někdo z vás chtěl připojit na náš Discord, tak link máte v info channelu. A my se s vámi teda loučíme a uvidíme se po novém roce, takže já bych vám chtěl popřát šťastné svátky, šťastný nový rok. Stejně tak tady jako jezdcům, co tu zbyli v rozhovorech a naslyšenou. Naviděnou.